Dobrý den. Já si vás dovolím tady přivítat dnes, kdy jsme se rozhodli, že projednáme veřejně revitalizaci parku Osvobození. Pořád se bavíme o parku Osvobození, možná do budoucna ten název se může změnit, to nikdo nevylučuje, ale protože stále je to park Osvobození, nebavili jsme se ještě o novém názvu, tak se pořád bavíme o parku Osvobození. Já tady chci přivítat autory této studie a projektové dokumentace, která dneska bude prezentována. Jsou to zástupci firmy RV Atelier, pokud to říkám správně, že ano? A ti vám budou prezentovat postupně celý ten záměr. Je to v třech různých sekcích, které budou vysvětlovat, proč to takhle tak vymysleli, jaký to má dopad na tu lokalitu, jaký to má dopad na celý Frenštát. Celý ten záměr je zpracovaný s myšlenkou autora toho díla. Proto já jsem ani na veřejných sítích ani nikde nechtěl moc do té diskuze vstupovat, protože autor by si měl odprezentovat tu myšlenku, kterou tomu parku vštípil. A proto já bych teď na úvod teda poprosil, asi pustíme přivítací video a potom předám slovo zde projektantům, kteří to dále budou prezentovat. A já vás ještě poprosím, než to pustíte, ještě organizační věci, ať na to nezapomenu. Já bych nechal celou tu projektovou dokumentaci vysvětlit projektanty, bez toho, aniž bychom do toho vstupovali my s našimi dotazy. A až následně potom, co se všechny ty dotazy ve vás nějak uskupí, poznačte si je do mobilu, nebo vám tady můžeme dát papír a tušku, kolegyně vám zapůjčí, tak až posléze potom, co oni to odprezentují, tak bych chtěl, aby jsme zahájili ty připomínky. Ta prezentace bude trvat cirka 40 minut, možná díl, možná kratší dobu, to ještě přesně nevíme. A řekneme si k tomu potom více až v tom druhém úseku, ve kterém se budeme bavit přímo na ty vaše dotazy. Jo, tak já vás poprosím teda, nechme si to všechno poslechnout od těch projektantů a až následně vznášejme připomínky. Děkuji moc. Za mě je to teda prozatím všechno, já do té diskuze budu vstupovat průběžně ve spolupráci s projektanty podle potřeby. Tak a teď si teda dovolíme pustit video a pak předávám slovo. V samém srdci Beskyd je příroda stále sama sebou. Nabízí nám svou krásu, kvalitní život a zázemí. Ne vždy se k ní chováme s úctou tak, jak by si to zasloužila. Naše potřeby i způsob fungování vytváří stále větší sídla plná zpevněných ploch, dopravy a světel. Vzniká tak svět, kde pro přírodu už místo není. Což takhle to změnit? Ale jak? Stačí se na to podívat ze správného úhlu pohledu. Pojďme přírodě naproti. Budujme v souladu a žijme tak, abychom byli její součástí. Park Osvobození. Svoboda pro přírodu v srdci města. Chvíličku, já se mluvám. Tak také přeji dobrý den. Děkuju všem, kteří se zúčastnili tohoto veřejného projednání tím, že projevili zájem o to, co se tady s hlavním parkem ve Frenštátě bude dít. Mé jméno je Radovan Vašíček, po mé pravici kolegyně Petra Šoborová a my jsme zahradní a krajinářští architekti z Valašského Meziříčí. A je tomu zhruba rok, možná o něco déle, co nás město Frenštát oslovilo k aktualizaci studie Parku Osvobození. Původní studie vznikala už zhruba 5 let dříve, kterou zpracovávala tady kolegyně. A vzhledem k postupu času došlo k její aktualizaci. A jak jste viděli to úvodní video, byl tam záběr na netopíra, například podívejme se na to z jiného úhlu pohledu. V tom videu jsou skryty momenty, které v tom parku jsou zásadní. Mně se líbilo, a já začnu trošičku negativně, mně se líbilo, že to video vyvolalo už na sociálních sítích určité
diskuze, určité komentáře. Některé byly kladné, některé byly negativní. Já si moc přeju dneska, aby tady byli lidé, kteří měli zejména ty negativní komentáře, protože právě proto toto veřejné projednání je. A celé to video mělo v několika snímcích záběr na takové hlavní části, které jsou nejvíce pozměněny. Obecně to video mluvilo o tom, že budujme v souladu s přírodou a potom tam najednou byla nějaká betonová plocha. To byl trošičku takový záměr toho, protože jsme chtěli nalákat vás, ať víte ty hlavní změny, co se tam budou dít. A právě dneska vám chceme objasnit, jakým způsobem to budování je v souladu s tou přírodou. Když se podívám tedy na prezentaci ze studie, kterou jsme prezentovali i městu, tak jenom přiblížím. Předpokládám, že tady jsou většinou občané města Frenštát, ale mohou tady být i lidé z větší dálky anebo odjinud. Tak Park Osvobození se nachází v centru města, na okraji vlakové nádraží druhé a středem parku vede turistická trasa. Jižně podél jeho západní strany parku je hlavní silnice vedoucí od Roždova pod Radhoštěm. A co je významné, tak k parku přiléhá mateřská školka a gymnázium společně se střední průmyslovou školou. Elektrotechnickou, pokud se nemýlím. A když se podíváme nyní na ten park trošičku z jiného úhlu pohledu, a to takto z axonometrie, tak tam je zajímavý ten postupný rozvoj. Park byl dřív pohřebištěm, což všichni víme a máme na paměti, ale on byl na kraji města. Město se rozvíjelo postupně a dřív nebyl takto v centru. A když se podíváme, jak je nyní vyznačený park, tak je obklopují zejména bloky hromadného bydlení. Co to znamená? Bydlení hromadné jsou byty, kde lidé vlastně nemají své vlastní zahrady a i když mezi těmi domy jsou veřejné prostranství zelené, tak ten park, tady z tohohle pohledu, jak je to rozčleněné, z velké části funguje i jako zahrada právě obyvatel města. To znamená, on je v centru toho bydlení hromadného a funguje i jako rekreační plocha. Mimo jiné, když se podíváme na velikost toho parku na té mapě, tak ten park je zcela klíčový pro fungování městského a zeleného ekosystému ve městě, protože máme jakýsi ekosystém, který má biocentra, plochy, jednotlivé prvky a ty prvky pak jsou propojeny liniovýma biokoridory a podobně. A ty právě tvoří jakýsi funkční ekosystém a z pohledu fungování toho funkčního ekosystému je tady ten park v centru města naprosto klíčový. Já nyní předám slovo kolegyni, která vás seznámí trošičku s legislativou a s takovými historickými podklady, které vlastně předcházely zpracování této studie. Dobrý den. Co se týká z pohledu územního plánu, tak Park Osvobození, tak jak navrhujeme aktualizaci studie a jeho úpravu, tak nevyžaduje změnu územního plánu. A stávající územní plán vlastně pracuje s plochy určenými pro zeleň a pro občanské vybavení. Takže tam není potřeba žádné zásadní změny. Co se týká technické infrastruktury, tak téměř veškeré inženýrské sítě jsou situovány po okraji parku, mimo vedení elektrického, které přetíná park ve dvou místech a potom sdělovací kabel vedení. Při rekonstrukci nebo při tom návrhu pracujeme se zachováním veškerých inženýrských sítí a jeho respektováním, s tím, že bylo jednáno s vlastníky Rio Media, kterým jakoby je předchystána taková úprava, aby následně při svých rekonstrukcích nemuseli ten park znova poškodit. A návrh pracuje s rekonstrukcí veřejného osvětlení. Co se týká historie toho území, tak vždy ta plocha byla vedle hlavní příjezdové komunikace do obce a byla lemována alejí. Ta plocha Parku Osvobození je už od zhruba 30. let 19. století. To byl hřbitov, který byl rozdělený pravidelnou sítí cestní
a byl doplněný výsadbou liniovou, která běží v tom severojižním směru po takové diagonále a jednalo se o jedno až třířadou alej. V návrhu respektujeme tady to uspořádání a připomínáme ho v vedení vodního prvku i cestní sítí. Původně to funkcionalistické rozvržení pravidelné se v podstatě postupně rozpadlo, což dokladují tady ty ortofotosnímky, kde vy vidíte, že ten pravidelný rastr cestní sítě a výsadby se postupně rozpadá až do toho současného stavu. A co se týká z pohledu zeleně, tak vlastně k masivnější výsadbě docházelo pouze zhruba někdy v 70. letech a potom k drobné výsadbě zhruba v 90. letech, která ale není dostatečná. Současný stav není úplně ideální, když se podíváme na další snímek, kde vidíme fotografie a vy ten stav znáte nejlépe, protože tím parkem mnozí dennodenně procházíte, tak v některých částech se nacházejí asfaltové chodníčky, které jsou už téměř rozpadlé a některé ty propojovací chodníky, ty hlavní trasy byly částečně zrekonstruovány. Nicméně některé trasy vlastně nejsou vybaveny cestní sítí. Je nově zbudována sportovní hala v té severozápadní části řešeného území a k ní chybí cestní síť zcela a chybí napojení na železniční přejezd a přechod k ulici Rožnovská. A co je momentální stav v parku nevyhovující, tak to je bezbariérovost, která v podstatě chybí, protože u hlavního vstupu do parku v té střední části, kde je zastávka meziměstské dopravy, tak vlastně musíte vstoupit do řešeného území přes schodiště a přestože záměr byl tam nabídnout možnost bezbariérového vjezdu, tak i s kočárkem je to velmi těžce přístupné místo, takže je vidět, že si to lidé velmi často zkracují zelení, protože nemají šanci do toho prudkého kopce vjet. To stejné platí pro zastávku autobusu, kde vy vlastně musíte překonávat jednu výškovou úroveň z komunikace na chodník a ještě další výškovou úroveň, když chcete jít na krytou zastávku. Což je zase v tom návrhu zohledněno a my se snažíme primárně vytvořit takovou cestní síť, která bude plně bezbariérová. Navržené úpravy jsou takovým způsobem, aby nedocházelo k poškození stávajících stromů, takže linie těch chodníků jsou pokud možno zúženy tak, aby se vlastně nezasahovala do kořenových sfér stromů. Stávající zeleň, pro každý jeden strom došlo k inventarizaci, každý jeden strom byl vyhodnocen a bylo navržené opatření pro všech zhruba 300 stromů a byla určena jejich hodnota estetická i ekonomická a nejhodnotnější v té aleji je ta centrální třířadá alej, která je podstatná pro celý ten park. A to jak historicky, tak vizuálně. Takže je to jeden z hlavních dominantních prvků parku Osvobození, který chceme zachovat a rekonstruovat. V minulosti došlo k rekonstrukci ulice Rožnovská, při které s největší pravděpodobností došlo k poškození kořenů těch lip, které jsou nejblíže té ulice. A je vidět, že v některých místech je navážka až 1-1,20 m, takže vlastně ty stromy jsou utopené. A ty kořeny postupně uhnívají, takže u některých hrozí vývrat. Proto v první fázi bylo navrženo obnova té aleje podél ulice Rožnovská. Co se týká ještě vstupních informací o parku, tak mnozí možná nevědí, že celý ten park je chráněný jako významný krajinný prvek a uvnitř toho parku se schovává památný buk, takže i toto je v tom návrhu zohledněno. Jako vstupní další data byly použité odborné posudky, a to na výskyt zvláště chráněných druhů živočichů. Týká se to jak brouků, tak ptáků a netopíra. A všechny tady ty vstupní data byly zapracovány v té studii.
V prostoru parku se nachází několik památníků, soch a významných sochařských děl. V tom návrhu pracujeme se zachováním všech, nicméně některé bychom rádi přesunuli, tak aby jsme jim dodali větší váhu, lepší prostor a vhodnější umístění. Co se týká inventarizace dřevin, tak to už jsem zmínila, v parku se nachází bezmála 300 stromů, každý z nich byl vyhodnocený a pro každý bylo navrženo patřičné opatření, které by měly provádět osoby odborně způsobilé, ideálně ti, kteří tomu rozumí, a to jsou arboristé. A byla zvolena etapizace realizace, to znamená, že vznikají jakési skupiny, které budou postupně buď ošetřeny nebo odstraněny. K tomu, pokud by měl někdo zájem, tak můžeme potom poskytnout detailní hodnocení. Myslím si, že teď není úplně potřeba každý jeden strom probírat. A co se týká té návrhové části, tak předám slovo kolegovi. Já ještě navážu na kolegyni, protože ona řekla, že jsme komunikovali například se správci dotčených sítí, jako je Rio Media a podobně. Jednali jsme například i s plynaři, kteří v návaznosti na tady tu plánovanou revitalizaci parku reagovali tak, že zahájili akutní činnost v opravě plynovodu, upřednostnili tuto akci, a to zase z důvodu jakési opravy před tím, než se opraví ten park, protože jak už je někdy Česká republika trošku známá takovým nekoordinovaným postupem, že se vytvoří například nová komunikace a po pár letech se tam dělá voda, zase se to spraví, po pár letech se tam dělá plyn a podobně, tak my právě se snažíme město a obecně ve těch návrzích pracovat tak, že už v té studii a při zpracování dokumentace, která nyní vzniká, upozorňujeme na všechny ty návaznosti, a musím říct, že tady je skvělá spolupráce s odborem investic, který vlastně komunikuje a řeší s těmi správci ty věci tak, aby opravdu ta posloupnost tam byla. A čeho si vážím, proč to tak celé je, protože tady v tom parku opravdu máme na prvním místě ochranu té přírody. A i vzhledem k výskytu toho netopíra a vzhledem k tomu, že je to významný krajinný prvek, což je skvělá věc, že je takto ten prostor chráněný, že si to vlastně hlídá i kraj, tak se snažíme minimalizovat množství výskytu té techniky a výskytu vlastně toho staveniště v tom prostoru toho parku. Proto by se to mělo udát všechno v co nejkratším čase a všechno vlastně v návaznosti tak, ať už se tam potom nějakou dobu zase nemusí nějaká mechanizace vracet. Nyní vidíme tady jakousi hlavní myšlenku a osu celého toho parku. Je to slovo BAF. To slovo BAF zase navazuje na tu myšlenku ochrany přírody s tím, že ono má jaksi člověku do hlavy vkloubit jakési upozornění, jakýsi takový malý vykřičník o tom, že probíhá nějaká klimatická změna a probíhá jakési chování k přírodě ze strany široké veřejnosti vlastně celého obyvatelstva na světě neúplně vhodným způsobem. A ta změna je třízení odpadů, zpevňování ploch, přehřívání planety, odvádění vody z krajiny a podobně. A vlastně teď je široce ve veřejnosti a mediálně probíraná ta změna, jaké to bude mít vlastně dopady. Ty názory na to jsou různé, nicméně myslím si, že nikdo nevyvrátí to, že něco se děje. A já jsem strašně rád, že výrobci nejrůznějších materiálů, které následně v tom parku používáme, na toto reagují a snaží se vlastně tomu předejít už v době toho budování. Takže to slovo BAF má být vlastně takový vykřičníček, pojďme se všichni vlastně nad sebou zamyslet, jak se k té naší planetě chováme, ale zároveň je to jak kdyby jedna z ukázek, kdy ten koncept pracuje s tím, že tady opravdu budujeme tak, aby jsme byli v souladu s tou přírodou, aby jsme neodváděli vodu z krajiny, aby jsme zbytečně nekáceli stromy a aby to bylo vlastně co nejvíc v souladu a v jakési synergii s tím životem toho parku, který tam skutečně je.
My jsme k tomu na prvním představení té studie zastupitelstva složili ještě takové motto, to se může použít, nemusí se to použít, nicméně zastupitelstvo a respektive vedení města bylo takové trošku z toho napřed překvapené, ale pak tu myšlenku zcela přijalo, protože pochopili vlastně ten důvod celé té myšlenky. Když se tedy podíváme na to, jak ten koncept vznikal, tak pořád jsme měli na paměti ochrana přírody. A řekli jsme si, co je vlastně důležité v tom prostoru chránit. A já teďka jdu tady za vámi, ať vidím lépe tu mapu, když budu ukazovat. Ale máme tam například život hmyzu, život brouků. Brouci zcela trpí světelným smogem. To je obrovské téma dalšího klimatického problému. Dokonce je tady chráněný brouk páchník hnědý. A máme tady beskydy, máme tady biotop, což je vlastně z části celý ten park. A to nám vydefinovalo písmeno B, kde právě se například ten páchník hnědý nachází. Dále se věnujeme v té ochraně přírody, arboristice, věnujeme se tomu, jakým způsobem ošetřovat ty stromy. To znamená, jak říkala kolegyně, každý strom byl zhodnocený a každý strom má navrženou svou vlastní péči. Bohužel některé stromy jsou v havarijním stavu, některé stromy jsou ale velmi vitální. K čemu ale došlo, tak je to, že dlouho neprobíhala opakovaná výsadba a pravidelná výsadba a ten park vlastně stárne. I na toto ten koncept myslí. To definuje hlavní náplň části A, kde máme právě arboristiku a mimo jiné i autobus, což je taková spíše úsměvná věc, která nám ale do toho konceptu krásně sedí. No a v části F, protože je to centrum vlastně Frenštátu, tak to věnujeme historii, kultuře a tady opravdu je to Frenštát, písmeno F, a dále historie a kultura v reminiscenci toho pohřebiště a v reminiscenci na to, že i v tom parku se může dít nějaká kultura, nějaké vystoupení, anebo tam právě mohou žít a fungovat přilehlé školské zařízení. Když se podíváme nyní na situaci, tak ty písmena nám mimo tady tu nějakou hlavní myšlenku toho parku postavené na ochranné přírodě, ochrany přírody, tak nám definují jakési rozdělení toho parku, protože vy možná ten park znáte tím, jak tam chodíte někteří denně. Ale ten park je relativně velký prostor a vždycky se lidem lépe orientuje, když ten prostor je členěný na jednotlivé části. Kolegyně mluvila v návrhu o tom, že reagujeme i na aktuální změny ve městě, které se dějí, a to je například budování nové sportovní haly. Nová sportovní hala vzniká v těchto místech a když se podíváme na to, jak se k té sportovní hale dostat vlastně z centra města, tak přicházíme nejčastěji zde a tady je v tuto chvíli historicky nějaký rozpadlý chodník, který opravdu je ve velmi špatném technickém stavu a já, abych se vlastně dostal k té sportovní hale, tak bych musel jít podél vlakového nádraží, tady zahnout ke škole a zpátky nebo ještě protáhnout dál. A je úplně jedno, jestli řešíme veřejný prostor anebo rodinnou zahradu, všude platí to, že všichni jsme tak trošičku líní. Nechci nikoho urazit, já třeba osobně to tak mám a když mám na výběr si něco zjednodušit, například zkrátit cestu, tak jdu tou kratší cestou. Tomu se potom říkají takové ty divoké kančí stezky v tom veřejném prostoru, protože tam, kde má být chodník a není, tak lidé ho tam stejně vyšlapou. Dokonce v severských zemích někdy to bylo budováno tak, že vybudovali infrastrukturu, potom čekali a tam, kde si lidé ty chodníčky vyšlapali, tak tam je potom udělali, což vlastně jim dokázalo, že pak ten prostor byl funkční. Tady je vcelku jasné, kudy se chodit pravděpodobně bude a to je směr od té sportovní haly a to, co kolegyně říkala, tak tady vzniká dokonce nová cestní síť parku, která je propojená se školou, se sportovní halou a s centrem města. Ale je zase budovaná tak, že je v místech, kde nejsou dřeviny a tam, kde ty dřeviny jsou, tak máme opatření, aby nemusely být odstraněny. V části A a vlastně v celé části parku máme hlavní promenádu. Ta hlavní promenáda je ještě posílena, posílená její šířce. Tento chodník je nově budovaný v propustných površích a to jsme si mohli dovolit díky tomu, že právě tato část parku je kácena z důvodu historického budování toho hlavního tahu Frenštátem a většina stromů je přisypána a na základě toho přisypání začíná být v havarijním stavu.
Ty stromy byly ošetřovány, my jsme to konzultovali dokonce i s některými arboristy a byť byly ošetřovány, tak opravdu jsou tam jistá rizika, které na sobě nese i město, protože pokud by ten strom nějakým způsobem spadl, což se může vlastně stát do budoucna s tím, jak je přisypaný, to je to nejhorší, co se stromu může stát, tak by za to nesly následky. Zároveň tady máme jakousi historickou alej a věnujeme se tady i obnově té historické aleje, která vlastně by měla být dělaná ne jako takzvané děravé zuby, anebo nějaká mezerovitá výsadba, ale když chceme nahrazovat alej, tak my o kousek dál vysadíme celou novou řadu, ať ve chvíli, kdy ta stará alej začne zanikat, tak ať je nahrazená tou novou, protože ta alej má tady obrovský historický význam. A když se nyní podívám od té situace ještě o něco dál, tak každá ta část má nejen téma, ale má i nějakou takovou centrální zónu, ve které jsou ty největší změny. Park této velikosti, i když město tento požadavek nemělo, tak z naší strany je naprosto vhodné, aby zde vznikly například veřejné toalety anebo poskytování pitné vody. Za mě určitě zdarma, jo, pítko. A když vlastně v tom parku jste, tak ten park by vám měl nabídnout jakési zázemí. Je tady prostor pro setkávání, je tady prostor pro případné kulturní akce. Tady vidíme první z vizualizací, kde zde je právě viditelná ta nová cestní síť těch chodníků. A co je důležité, já třeba nemám v parku úplně moc rád dopravu, bohužel dnešní doba, i když ten trend už se trošičku mění, tak pořád vyvíjí větší a větší tlak na parkovací stání. Mysleli jsme tady při plánování toho parku a při té studii i na to, abychom neřešili jenom jednu lokalitu, vytrženou z kontextu celého města, ale aby jsme vlastně řešili i návaznost té lokality na kontext dění celého města. A to jsme se dozvěděli díky městu, díky podkladům, které jsme sbírali a různě jsme se ptali, že například, když probíhá akce B7, říkám to správně, tak to je rozsáhlá akce, která vyžaduje právě pro účastníky, pro všechny kteří tuto akci pořádají, pořadatelé, množství parkovacích míst a že často vlastně lidé stávají na této travnaté ploše. Ta travnatá plocha je v dobré kondici a nevidíme vlastně problém v tom, než někde budovat další a další parkovací stání pro jednorázové použití, tak radši tuto plochu opravdu na výjimečné akce obětovat i pro to parkování. A je v tom myšleno, ta studie na to myslí takovým způsobem, že právě části těch chodníků, to znamená tento a tento chodník, je budovaný s takovým ložem, že i když tam vjede automobil, tak ten chodník neponičí. Takže vlastně i provázanost s jakýmasi akcema a s jakýmasi potřebami toho města je počítáno i právě v tomto parku. Tady ta plocha je jedinečná v tom, že když vidíte park a vidíte v něm velký zelený prostor, tak většinu lidí by vlastně pro obnově při revitalizaci parku napadlo, pojďme tam nasázet ty stromy, pojďme do toho parku dostat ty mladé stromy. Není to vždycky o tom, že vlastně v parku jsou jenom stromy, ale v parku jsou důležité i ty volné prostranství, i ta volná louka. Louka, na kterou svítí slunce, má jiné stanovištní podmínky, nabízí vlastně zázemí třeba jinému hmyzu. A zároveň, jak už bylo řečeno, tak v parku se nachází netopír. Je tam několik druhů netopírů, pokud se nemýlím, tak 6. A netopír ke svému životu potřebuje jak ukryt v korunách stromů, tak ale zároveň potřebuje i volné letové plochy. Takže my vlastně při zpracování té studie jsme nekomunikovali jenom s dotčenými orgány, ale komunikovali jsme například i s Agenturou ochrany přírody a krajiny, kde jsme probírali právě světelný smog a právě výskyt netopírů a pečlivě jsme s nima dbali na to, kam bude nová výsadba umisťována, aby tyto volné letové plochy netopírů, které potřebují, nezanikly. Pak by hrozilo, že netopíři vlastně změní své hnízdiště do jiné lokality. My teďka pro ty jednotlivé části, co jsem vám ve zkratce popsal, máme více motivačních, inspiračních obrázků a trošičku ještě podrobnější popis. Vysychá mi hrdlo, předám opět slovo kolegyni.
Já vám popíšu severní část řešeného území v té návrhové části. Je vlastně tomuto území přiřazeno písmeno B, které bude provázet celou tu severní část území. A to především, co se týká předání informací o ochraně přírody, brouků, o biodiverzitě, podobných věcech, například botanika a tak dále, je navrženo v tomto území mimo doplnění cestní sítě, která už byla popsána, nicméně takovým způsobem, aby se nezasahovalo do kořenového prostoru ponechaných stromů. Takže třeba jedna z těch cest přístupových, která je nově navržena, je řešena jako vyzdvižený mostek, pouze na pomístných patkách, tak aby vlastně se nemuselo bagrovat a řešit lože pro nějaký chodník. Centrální plocha zůstane víceméně otevřená, to stávající fotbalové hřiště bude využito jako otevřená plocha, kde je možné pořádat i případně kulturní akce. A proto je doplněno do toho prostoru hlediště a jeviště a navazuje na něho multifunkční zázemí parku, což je v podstatě jakýsi altán, kde jeho jedna část je tvořena otevřenou učebnou, kde můžou jak přilehlé školy, ale tak i třeba nějaké spolky pořádat akce, a ta východní část toho zázemí je potom doplněna toaletami veřejnými a zázemím i pro pitnou vodu a další záležitosti přináležící parku. Celá ta plocha je vybavena sedacími muly, které tvoří právě hlediště a jsou otočeny směrem ke škole a je možné je jednorázově využít i například pro nějaký koncert nebo představení třeba žáků školy mateřské nebo jakékoliv jiné, nebo nějaké přednášky. Celá ta plocha je bezbariérově přístupná. Vzniká vlastně nová cesta směrem od vybudované sportovní haly směrem k hlavní promenádě a veškeré materiály použité jsou přírodní a propustné. Takže to je v této části. Potom je tam doplněno zázemí fitness prvku, které tvoří jakési multigenerační hřiště, kde je možné setkávání třeba prarodičů s vnoučaty nebo prostě vybavení. Nechtěli jsme do toho vkládat klasické hřiště, nedej bože, s umělými herními prvky, takže veškeré prvky jsou přírodní, ať už jsou to kamenné zítky, ještěrkoviště, broukoviště, takzvané logery, které zase budou vytvořeny z odkácených dřevin a jasně definovány. Tyto prvky byly také konzultovány s Agenturou ochrany přírody a krajiny a byly jasně nadefinované postupy, které se musí dodržet, aby ty živočichové, které tam jsou, a mnozí z nich jsou chráněni, tak mohly být zachováni. Část té plochy má být převedena na květnatou louku. Je to vlastně plocha mezi nově budovaným spojovacím chodníkem a železnicí, kde budou prosekávány cestičky a vlastně vytvoří se zde nová zelená plocha, umožňující rozvoj rostlin, které potom můžou sloužit jako nektarodárné a pilodárné třeba pro včely a hmyz a ptáky. Výsadby v této části řešeného území jsou z ovocných stromů, protože zde máme ochranné pásmo železnice, které celkem striktně nám zakazuje výsadbu vysokých stromů, takže byly zvoleny stromy víceméně ovocné nebo nižšího vzrůstu. A v této části potom je vlastně hlavní ochrana těch stávajících dřevin směřována na zachování té původní lipové aleje. V některých stromech se vyskytuje chráněný brouk páchník a pokud ty stromy nejsou v ideálním stavu, tak je navrženo z nich vytvořit takzvaně provozně bezpečná torza, tak aby se tam ten hmyz mohl vyvíjet, ale nemohlo se stát, že se ten strom například rozlomí a bude ohrožovat ten zvýšený provoz v okolí.
Já jenom k části B ještě doplním, že celý ten prostor zázemí parku a celá ta část sedacích zídek je umístěná v místech, kde je v parku vlastně takový prudký svah, který dorovnává rovinu hřiště starého a rovinu parku. Tam je historický takový vlastně terénní deprese, velké výškové převýšení, které za A zneprostupňovalo ten park, což bylo vyřešené právě lávkou a tady touto rampou. A za druhé, v tomto svahu nemáme v tuto chvíli ty dřeviny, ty stromy, a můžeme si zde dovolit budovat v této části tak, aby jsme co nejméně narušili ten provoz toho parku, tak jak v tuto chvíli je. A možná k tomu páchníku ještě řeknu. Páchník je druh, který žije na odumírajícím či mrtvém tlejícím dřevě. Právě proto ta provozně bezpečná torza jsou pro něj vhodné. On nemá rád mladý, krásný, čerstvý, vitální strom. On potřebuje opravdu takovou zeschlou sušku, která je pro něho to pravé ořechové. Centrální část parku Osvobození je prezentována písmenem A a jsou tam potom veškeré naučné stezky a informační cedule věnovány historické aleji, arboristice, arboretu, to znamená, že jsou doplněny například cedulky stromů, ať už česky nebo latinsky, ale poměrně nenásilně. Je tam rekonstruována cestní síť právě tím způsobem zúžení toho původního vedení, tak aby docházelo k co možná nejmenšímu poškození stromu. A zároveň jsou použité propustné materiály na veškerých zpevněných plochách, které budou dále popsány. A jako hlavní vstup do toho parku je vlastně určeno stávající zastávka meziměstské dopravy, která je nyní bariérová a poměrně složitě přístupná, takže ten prostor reflektuje nově navrženou sportovní halu a vlastně bezbariérovou rampou umožňuje příjezd nebo příchod od komunikace do horní úrovně parku. A ta plocha je doplněna novou zastávkou autobusu, která zároveň slouží jako informační systém pro park a je doplněna mobiliářem a vývěsní tabulí nebo informační tabulí, která vlastně může odprezentovat veškeré ty potřebné informace. To znamená, že do parku už pak nejsou vloženy takové ty velké informační cedule, třeba dřevěné nebo různě jako pojaté, ale vlastně i ty svislé plochy, veškeré stavební, jsou využity pro předání informací. Já jenom doplním, jak kolegyně mluvila o té sportovní hale, že jsme převzali, nevím, jak moc znáte podrobně dokumentaci sportovní haly, my jsme si zkoumali i návaznosti na právě vznikající projekty města, a před sportovní halou vzniká právě schodiště, které je protnuté rampou. To, co jste viděli v těch místech u zastávky, co jsme použili. Ono totiž není dobré celé město budovat, že jednomu člověku se líbí něco, druhému zase něco jiného a je to takový každý pes jiná ves, ale my jsme se opravdu snažili navázat i na to okolí toho, co se buduje, a ty schodiště spolu z pohledu estetiky a vzhledu komunikují. A proč je takový typ rampy ještě zvolený? Ona je trošičku jiná než u té haly v tom, že ona je dvakrát lomená. Je to taková vlastně křivka, že vy procházíte křížem krážem skrz to schodiště. Důvod je tam zcela jednoznačný. My jsme nechtěli přetrasovávat stávající cestní síť z důvodu ochrany té přírody, ale vstup od přechodu přes silnici je jasně daný. To znamená, když jsme zkoumali nejlepší možné varianty, jak tam dostat bezbariérovost z tohoto místa, z tohoto celého sídliště, které je na druhé straně komunikace, tak ta rampa vycházela zhruba posem nebo posem, podle norem, což by znamenalo vytvoření dlouhé rampy v nepříznivém svahu, který vede k cestě, odkácení mnoha dřevin a ještě k tomu by nás vyústila mimo tu hlavní cestní síť toho uzle, který se tam potkává, a tím pádem bychom tady museli vkládat další množství chodníků. Právě proto je to řešení té rampy vymyšleno lomeně a my vycházíme z tohoto bodu
nebo vcházíme v tomto bodu a vycházíme v tomto bodu, kde přesně potřebujeme se navázat, aby jsme mohli jít doprava, doleva, rovně, ke školce, ke škole, všemi směry v tom parku a ať ten vstup je opravdu funkční. Další věc, která tam je, tak toto řešení nabízí v tom schodišti integrované i sedací prvky a všechny tyto pospolité věci dohromady zabírají menší zastavěnou plochu, než kdyby jsme je rozvolnili vlastně do těch míst, tak jak by se to mohlo vytvořit, kdyby se na tohle nemyslelo. Možná ještě krátce doplním, že vlastně ta stávající cestní síť je minimalizována, je zvolena jedna hlavní přístupová cesta směrem na jihozápad a nyní, když byste se podívali, jak je to tam teď, tak je tam poměrně velká asfaltová plocha a ta celá je potlačena. V jižní části řešeného území, která je prezentována písmenem F, tak je stávající zpevněná plocha zase mírně potlačena a navrhujeme tady k posun památníku na jižní hranu zpevněné plochy, tak aby vznikla vlastně ucelená plocha, my tomu říkáme pracovně drobného náměstí a právě bude uzavřena pohledem na tu sochu. Zároveň navrhujeme do tohoto prostoru přemístit památník, který připomíná původní hřbitov, který se teď nachází na místě, kde vlastně hřbitov nebyl. A zase se snažíme co možná nejvíc minimalizovat zpevněné plochy. Takže i když vizuálně se jeví ta nová plocha jako větší, tak fakticky je mnohem menší a zvětší se plochy zeleně, plochy trávníků a výsadeb. Já jenom doplním, omlouvám se, já jsem ukazoval ten pomník tady, je to špatně. Pomník hřbitové je v tuto chvíli zde a my ho přesouváme zde k té ploše, kde opravdu bylo centrum toho hřbitova. Ta reminiscence hřbitova je vlastně připomenuta vodním prvkem. Je to vodní rýha doplněná mlhovištěm a je přesně v místě, kde historicky probíhala cestní síť toho hřbitova, což je takový hezký prvek. Celá ta plocha je mírně zahloubená a je vybavená zítkou sedací, která tvoří mobiliář, takže už do té plochy není potom nutné vkládat další třeba lavičky. A v centrální části je potom doplněna pergola přistěňující, která umožňuje vytvořit takové drobné zázemí, například při nějakých menších kulturních akcích anebo vystoupení třeba mateřské školy. V centrální ploše se nachází poměrně zajímavý převislý buk, ten je samozřejmě chráněný při stavební činnosti, je ponechaný a je mu zvětšená zelená plocha v okolí. Každé z těch míst, které jsem teď popsala, je vlastně doplněno menším okrasným záhonem, který bude tvořen kombinací trvalek, okrasných trav a cibulovin. Nicméně celkově jsou ty plochy poměrně malé, tak aby nevznikaly nějaké vysoké náklady v té následné péči v dalších letech, ale jsou vlastně vždycky ty záhony spojité, tak aby působily co možná nejvíc reprezentativně a dali se dobře obhospodařovat. Důležitým prvkem v této ploše toho jižního řešeného území je nápis Frenštát, který je umístěn do travnaté plochy a je to vlastně zhruba 1,20 metr vysoký nápis z bílých písmen, to znamená, že nepůsobí nějak agresivně. Nicméně je to takový výtvarný prvek. Ono každá ta část, jak jste si jistě všimli, tak má v sobě skryté to písmeno. A v té části B, zázemí parku, je v betonu udělaný proliz velkého písmena B, které zároveň slouží jako broukoviště. To znamená, z jedné strany to písmeno může být vyskládáno klacíky, dřevíčky, listy a vy můžete pozorovat ten život přímo v tom písmení té stavby. Písmeno A bylo prorýsováno v zastávce, ještě potom uvidíte, a tady právě to písmeno F velké je obsaženo v tom nápisu Frenštát. To nám ukazuje, ve které lokalitě se zrovna nacházíte.
Poslední části řešeného území je vlastně plocha za střední průmyslovou školou, která nám tvoří takzvané tři tečky toho návrhu. Nemá to už samostatné písmeno, ale je to vlastně plocha, která je určena primárně pro studenty školy a lidi, kteří čekají na zastávce. A je to plocha, která přináleží tomu parku v té severozápadní části řešeného území. Navíc potom k ní byla ještě přidána po konzultaci plocha navazující ke vstupu ke škole, kde vlastně je jediné místo, kde je doplněno parkování. Toto bylo konzultováno s vlastníkem i provozovatelem. Plocha je doplněna mobiliářem, který má na sobě implementovány solární panely, a je možné, aby si tady studenti například dobili mobilní telefony. A zároveň je to mobiliář, který by měl fungovat antivandalsky, to znamená, i když na něm zrovna studenti nebudou úplně způsobně sedět, tak by nemělo docházet k nějakým problémům. Tato plocha potom bude doplněna drobnou výsadbou solitérních stromů. Do této plochy je jako jedna z mála vložen klasický herní prvek, a to je zemní trampolína, která vlastně umožňuje využití i pro jiné věkové kategorie. A zároveň je v blízkosti té zastávky vlakové, takže i třeba rodiče s dětmi tady můžou bez problému čekat, než jim přijede vlak. Já jenom doplním, symbol těch třech teček souvisí znova i s tím názvem, to znamená BAF byl ten malý vykřičníček nad tím, co se vlastně děje, jak se chováme k té planetě, a ty tři tečky symbolizují to, jakým způsobem to půjde dál, vlastně jakýsi rozvoj. Stejně jako rozvoj této lokality, která opravdu je věnovaná zejména studentům, jsou tam použité v této části moderní prvky, které podporují ten vlastně jejich potřeby a ten jejich život, trávení těch zastávek a podobně, přestávek školních, kdy vlastně oni mohou vyběhnout a trávit ten prostor i venku, právě v tom parku. Trampolína navazuje ještě na to, že je využitelná všemi věkovými kategoriemi, ale zároveň je to typ zemní trampolíny, který je možné využívat i pro sportovní trénink, proto je to v těchto místech, jelikož je to na trase mezi centrem a sportovní halou, takže i sportovci, kteří chodí na kroužky do sportovní haly, mohou tento prostor aktivně využívat. Navrhujeme kolem budovy školy doplnit chodník tak, aby bylo možné právě projít kolem fasády školy a i směrem ke sportovní hale, protože nyní tam vlastně musí chodci využívat komunikaci, takže kolem školy by byl nebo je navržený nový propojovací chodník. Veškeré materiály navržené v parku Osvobození jsou vybírány tak, aby byly pokud možno buď propustné, pokud jsou to zpevněné povrchy, anebo přírodní. Ať už je to propustný beton, ať už je to dřevo jako materiál na těch sedacích terasách, na některých prvcích drobné architektury a třeba na fasádě toho zázemí parku. Co se týká těch stavebních částí, tak vlastně střechy jak zastávek navržených, tak stavby zázemí parku jsou řešeny jako extenzivní zelená střecha. Poslední materiál, se kterým ten návrh pracuje, tak je kov, a to především na informačních panelech. Já jenom doplním, že ty propustné materiály, to, co bylo v tom videu, jak jsem o tom na začátku mluvil, velká zpevněná plocha, betonová plocha uprostřed parku, je to vlastně k zamyšlení. Není to první projekt, který s těmito materiály děláme, a než jsme je vložili do našeho prvního projektu, tak já osobně jsem objížděl reference tady v České republice, které už jsou, a zkoumali jsme to opravdu tak, že jsme například vzali kýbl vody, řeknu to úplně jednoduše, po valašsky, jak se říká. Vylil jsem to tam a měřili jsme i čas, za jak dlouho se tato voda propustí tím betonem v těch skladbách, které jsou navržené. Konzultovali jsme to i s technologií na betonárce
A řešili jsme, že třeba někdy se nám to tak úplně nezdá v některých realizacích. Našli jsme si ty úskalí, kde to možné je a kde to možné není. A tady právě navrhujeme něco, čemu my teda 100% věříme, a já tomu věřím jenom ve chvíli, kdy jsem to viděl na vlastní oči, že opravdu tam je koeficient propustnosti vody méně než 0,5, což znamená, že když je běžný i silnější déšť, tak ta plocha, která na tu betonovou plochu spadne, tak opravdu vsákne skrz tu betonovou plochu do podloží a do země toho parku, což je pro nás naprosto klíčové. Jako ukázka i toho, jak se veřejné prostranství a zpevněné plochy mohou budovat. Úplně stejným způsobem lze pracovat s dlažbou, to znamená promenáda, jediná promenáda v parku je vydlážděna, jinak to jsou ty lité betonové plochy s tou propustností. A ta dlažba má dvě varianty. Jedna je propustná, ta propustnost už tam tak úplně slavná není jako u toho litého betonu. Na druhé straně dá se to také řešit širší spárou, která ale pořád splňuje požadavky bezbariérovosti a je praktičná na zimní údržbu. Takže tady je zvolen takový typ dlažby, která opět, když spadne jakákoliv voda, tak ta voda prosákne do svého podloží. A z toho dřeva jsou nejrůznější vlastně dřeviny. My bychom rádi podporovali zase tady tradiční dřeviny a navrhujeme dubové anebo modřínové prvky na terasy a na lavice. Tady vidíme právě koš a lavici a zítku, které jsou navržené. Snažili jsme se a v tom projektu zpracováváme tu sedací opěrnou zítku tak, aby byla v jednotném designu s tou navrženou lavicí. Lavice nejsou v tom parku kotveny, zase v blízkosti stromů, jsou dále od stromů, nejsou kotveny ani na nějaké betonové patky. Je to těžká betonová lavice, jak říkala kolegyně, spíše antivandal, která svou vahou a svým uložením nedefinuje potřebu kotvení do nějakých patek, ale je opravdu položená na mírně zhutněném terénu, který je pouze pod tou lavicí. A bavili jsme se o té centrální ploše toho písmena F, kde je ten vodní kříž a kde je právě tady tato opěrná sedací zítka. Tam bych chtěl jenom upozornit, že v této lokalitě opravdu dochází k mírným terénním úpravám. A v této lokalitě se snažíme ty terénní úpravy minimalizovat na minimum, protože jsme si vědomi toho, že právě tady bylo to pohřebiště a město i my v rámci zpracování projektu z pohledu rozpočtu počítáme s tím, že pokud tam budou nalezené nějaké ostatky, tak je tam položka na řádnou exhumaci a na nakládání vlastně s těmi ostatky tak, aby to bylo citlivé a aby to bylo zcela korektní. Mimo to, při té stavbě samotné je počítáno také s průzkumy, to znamená, když se tam objeví něco, co by zajímalo archeologii, tak budou zpřístupněné vlastně ty prostory archeologům a staveniště bude tak zařízeno v případě, že se tam něco nalezne z pohledu ostatků či archeologických nálezů, že tam nebude, když to řeknu, přístup veřejné, aby se cokoliv ztratilo a aby ta pieta toho místa v průběhu té stavby byla zachována. Já možná jenom doplním, že ta navržená nová cestní síť je vlastně co možná nejvíc uspůsobená tomu, že přiložena přes tu, která byla již rekonstruována, anebo jsou to ty staré asfaltové chodníky, takže tady je poměrně minimální předpoklad, že by mělo dojít k něčemu neočekávanému, protože už tam nyní ty chodníky jsou. Pravda ale je, že víme, že exhumováno bylo zhruba jenom nějakých 10%, pokud se nemýlím, možná 5%, pan starosta ukazuje níže, takže předpoklady, že opravdu exhumace ostatků byla pouze v místech, kde byly budovány chodníky. To je ten důvod, proč jsme respektovali v co největší trase nebo v co největší délce trasování těch stávajících chodníků. Světelný smog a veřejné osvětlení. Veřejné osvětlení je v parku budováno zcela nové, a to je to další z témat toho, jaký má vlastně náš život vliv na planetu, zejména na hmyz. Nevím, jestli jste to věděli, ale světelný smog je jeden z největších škůdců hmyzu a jeden z největších problémů ekologických. A proto jsou v parku zvolené, když to řeknu trošičku, jiný způsob veřejného osvětlení. První způsob je takzvaně, pardon, neukazuju tady na monitor,
První způsob je zvolen takzvaně v podhledu té opěrné zítky nebo těch sedacích teras. To znamená, že my minimalizujeme ten světelný kužel a to záření, které září do prostoru korun stromů, a minimalizujeme ten jednotlivý bod, který láká množství toho hmyzu, že do toho naráží, ale děláme spíše difuzní otevřené a rozptýlené světlo. A děláme ho v takové výšce, abyste vlastně viděli vy, kam šlapete, abyste se cítili bezpečně, ale ať neozařujeme zbytečně velkou část toho parku. Bez ale běžného veřejného osvětlení se neobejdeme, protože tímto způsobem nelze nasvítit bezpečně celý park. A právě proto jsou vkládány zase v jednotné barvě kovové prvky veřejného osvětlení. A ty kovové prvky veřejného osvětlení jsou navrženy tak, kdy opět komunikujeme s nejrůznějšími dodavateli a výrobci a jsou tam asi tři parametry, které dokáží zabezpečit to, ať ten prostor je uživatelsky příjemný a zároveň z pohledu ochrany přírody přívětivý. První aspekt je světelnost, to znamená síla toho světla. Druhý aspekt je barva toho světla, takové ty barvy typu chladná bílá, 4, 5, 6 tisíc kelvinů, to je špatně. Ve výsledku tady ty lampy budou tak jako trošičku dříve více do žluta, okolo 1000 až 1500 kelvinů. A třetí, ten nejzásadnější krok, který je, tak ty lampy jsou navržené tak, že když si představím, že tady mám jednu lampu a po 20-30 metrech mám druhou lampu, tak ve chvíli, kdy vcházím, tak lampa se rozsvítí pomocí kombinací čidel, jak mikrovlnných, tak pohybových a podobně, zabezpečených tak, aby třeba při větru celý park neblikal, to nechceme, ale aby když vejde osoba, cyklista, maminka s kočárkem, kdokoliv, tak ta lampa se s dostatečným předstihem rozsvítí, pokračuju dál, přede mnou už se rozsvěcuje další lampa a ve chvíli, kdy se mimo dosah té lampy, kterou jsem podešel, tak ta se zhasíná. Co to má za efekt? Má to efekt takový, že ty světla tam opravdu nesvítí několik hodin a ten hmyz se neredukuje a neshlukuje se u toho jednoho zdroje, který trvale svítí a narušuje jim ten životní cyklus, ale ten park je vlastně zhasnutý a rozsvěcuje se tam, kde to je nezbytně nutné, proto abyste prošli, případně se cítili bezpečně. Informační systém parku. V informačním systému parku jsme pracovali s tím, že nechceme, aby v parku a obecně všude ve veřejném prostoru byly umisťovány ty tradiční, když to řeknu, informační tabule, které mají množství textů, střížků a nevždy esteticky zapadají do toho konceptu a nevždy správným způsobem podle mě interpretují to, co chce ten autor těch informací předat. Já neříkám, že to je špatně, ty tabule. Ony na mnohých místech jsou velmi vhodné a jsou krásně zpracované. Na jiných zase ne, ale tady v parku pracujeme s multifunkcí toho informačního systému tak, že jsme vytvořili takové pultíky, které zase minimalizují plochu pro upevnění. Zároveň slouží jako informační systém, protože v dolní části je vždy vlastně vygravírován, natřen, ty způsoby jsou různé, nápis BAF a vždycky je tam vyznačeno písmeno, v které části parku se zrovna nacházíte. A ta daná oblast má i svou barvu, to znamená, ty panely jsou ve čtyřech barvách a i ta samotná barva vám prozradí, v které části parku jste a které téma zrovna máte hledat. Nebo když z dálky vidím tu barvu, tak vím, kterému tématu se ten daný informační panel věnuje. A ty informace jsou, já to zkusím zkrátit, často podané tak, nebo měly by být často podané tak, aby tam bylo radši méně textu, ale výstižného, a ten text vás motivuje k tomu, že buď vás to téma osloví a projevíte zájem o toho zkoumat dál, anebo když vás neosloví, tak jste se dozvěděli aspoň nějaké to něco málo, než hromada textu. A vhodný příklad je například odkaz na Páchníka hnědého a QR kód, anebo řečeno třeba na informačním centru najdete, a to je ta interakce vlastně, hledačku. Co je to hledačka? Jmenuje se to questing, je to například hra,
kterou si můžou zahrát seniori, děti, dospělí, je vždycky věkové kategorii uspůsobená. Výhoda je, že tato hledačka se v průběhu času může měnit a ve výsledku vás to odkáže na jakýsi další doprovodný program, který z naší strany by měl být dělaný tak, aby dělal osvětu v té ochraně přírody a v tom budování tak, aby to bylo v tom souladu. Dalším příkladem je například panel, který tady definuje netopír, kde je sonar systém, kdy on vysílá stejně jako ponorka nebo loď jakési vlny, které se mu vrací a že potřebuje ty volné letové plochy. Tam je to namalované a ve výsledku napsané zjednodušeně a člověk v dnešní době si na internetu a nebo na dalších částech dokáže tyto informace najít a pochopí, proč ten park je takto koncipován. O co nám v tom parku hodně jde, tak je to, že aby ten park fungoval, aby ten park vlastně žil a abyste se v tom parku cítili bezpečně, protože v tuto chvíli jsme při inventarizacích, při zkoumání toho parku narazili na nejrůznější sociální skupiny obyvatel, našli jsme tam nejrůznější předměty a podobně. A tím pádem jsme pochopili, že, a to je problém spoustu veřejných prostorů, že když ten prostor nežije, tak právě se tam sdružují takové sociální skupiny, že většina obyvatelstva se tam potom nemusí cítit bezpečně. A proto bychom chtěli, a je to jakési takové přání a vize, aby občané Frenštátu komunikovali tady ten park a aby vlastně se s tou vizí co nejvíc totožnili, aby klidně vyjádřili svůj souhlas, nesouhlas a podobně, ale snažíme se ten park budovat tak, aby vlastně jste na něho vy jako občané potom, jak se vybuduje, byli hrdí, abyste ho vzali za svůj a abyste tady ty myšlenky té ochrany přírody a ty principy, které tam jsou, ale když vám je nikdo neřekne, nejdou vidět, abyste je vlastně znali, abyste o nich věděli, abyste se jimi pochlubili a když tam k tomu parku bude vznikat jakýsi takový regionální patriotismus a park začnou využívat právě škola, multifunkční zázemí, školka tam má svůj prostor, pítko, rodiče se budou na děti dívat, město tam udělá drobnou kulturní akci, zároveň se tam zvýší četnost procházek a podobně, tak ten prostor začne žít, začne být vlastně jakousi chloubou a to je to, co je vlastně to hlavní, co ten park dělá parkem, aby ten park takto fungoval a snažíme se tam vytvořit to zázemí a tu cestní síť tak, i ten doprovodný program, aby vás to tam lákalo, abyste ten park vlastně oživili, protože v současné době často, když jsme se dívali při těch průzkumech, slouží spíš jako takové průchodné území. Co se týká v návrhové části zeleně, tak je navržena obnova aleje, měla by to být Lipová alej, v návaznosti na historii samozřejmě. Co se týká ochrany, tak si myslím, že už jsme zmínili, že veškeří živočichové a především ti zákonem chránění, kteří se zde vyskytují, tak i pro ně bude ten park uspůsoben a ta rekonstrukce podmíněna, to znamená, že se počítá jak s ochranou stromu při stavební činnosti, tak buď s přesunem těch živočichů, anebo s nabídkou nějakých alternativ, například prohnízdění. A toto všechno bylo nadefinováno v komunikaci s agenturou ochrany přírody. A co se týká nových výsadeb, tak momentálně navrhujeme výsadbu přes zhruba 100 stromů a zhruba 600 keřů řádově. A primárně se zaměřujeme na domácí dřeviny, jak dlouhověké, nebo co možná největší část je věnovaná dlouhověkým dřevinám, které by vlastně do budoucna měly vytvořit novou kostru toho porostu, novou kostru parku, která bude moct fungovat dalších třeba 100-150 let. Tak, aby se nestalo, že ty stávající stromy dožijí, rozpadne se ta celková kompozice, a nebudou tam žádné nové stromy, které by nemohly převzít tu funkci toho parku. To znamená, že je vlastně navržena taková druhová skladba, takové velikosti dřevin a taková kombinace, aby tam některé stromy fungovaly hned a byly estetické, barevné, kvetoucí, ale to největší část byly dřeviny, které vytvoří právě ten budoucí park na dalších x set let.
To je konec naší prezentace v tuto chvíli a my, protože nás samotné tento projekt pohltil a ten park nás okouzlil nejenom tím, co jsme tam navrhli, ale i tím, jaký on sám o sobě je, tak na závěr bych chtěl poděkovat zástupcům technických služeb a osob, kteří se tady ve Frenštátě pohybují, se kterými jsme se seznámili, potkali a kteří nám pomáhali vlastně řešit i detaily, jako uvedu dva příklady, vhodnost výsadby, kterým dřevinám se zde domácím daří a nedaří. Máme to odkonzultováno snad ze všech stran, protože ne všude se daří dřevinám, které byste řekli, že tady zrovna růst budou. A nebo například domluva s technickými službami při navrhování separovaného odpadu v parku, který v tuto chvíli není. Není zabezpečeno jeho vyvážení, nicméně s technickými službami se dá krásně domluvit, že říkali, že třeba i toto zabezpečí a dvě separované stanoviště na třízený odpad tam budou a budou zabezpečené k tomu, aby byly pravidelně vyváženy. Jak jsem říkal, my chceme a přejeme si, abyste tu myšlenku vzali za svou. Jsme otevření jakékoliv diskuzi. Pokud máte poznámky, těšíme se na to, že budeme moct odpovědět a až tady budeme o tomto parku a o té revitalizaci, kterou jsme vám nyní představili, diskutovat. Nicméně ne všichni měli to štěstí, nebo tu smůlu, to nechám na vás, aby se tady dneska dostavili a proto jsme vytvořili ještě takový dokument, takové video, které ty hlavní myšlenky ve shrnutí důležitost parku a to, co se tam navrhuje, definuje a ať si toto video můžete připomínat jak vy, tak lidé, kteří vlastně na tomto projednání nebyli, nejsou a ať mají tu možnost pochopit tu vizi parku, protože to je opravdu to, co ten park udělá tím parkem v tom návrhu, tak jak je myšlený. Video má zhruba 15 minut, to je poslední část z naší strany a potom tady budeme k dispozici na ty dotazy. Tak děkuju moc zatím a užijte si sledování. Ještě poprosím o stlumení světel. Asi jsou. Když řekneme Beskydy, většina z nás si představí přírodu, radhošť a zelené kopce. Když řekneme Frenštát, tak si mnoho z nás vybaví město, skokanské můstky nebo také Beskydy. Znamená to, že Beskydy netvoří pouze přírodní krajina, ale také krajina městská. A co čekáme od městské krajiny? Dobrou infrastrukturu, dopravu, bydlení, obchody, práci. Tyto služby nám zjednodušují život, ale zároveň vytvářejí betonovou džungli. Historie a zkušenosti nám ukázaly, že taková džungle není ideální k životu. Lidé z města tak často hledají přírodu a lidem z venkova chybí město. Ve skutečnosti nám vždy chybí to, co nemáme. Ale co když můžeme mít obojí? Když se podíváme na Frenštát z ptačí perspektivy, najdeme mnoho zpevněných ploch, které jsou však hustě propleteny zelení. Díky tomu město nabízí kvalitní podmínky pro život. O obě části města, jak zastavěnou, tak zelenou, je potřeba náležitě pečovat. Se stavbami je to jednodušší, jejich oprava je vždy technicky realizovatelná. Se zelení už to tak přímočaré není. Aby zeleň dobře fungovala, musí mít správně vyvážený ekosystém a ten udržují nejen jednotlivé stromy, ale především velké zelené plochy. A jak funguje ekosystém? Příroda, podobně jako my, má své potřeby. Představme si tedy funkční ekosystém města z pohledu jeho obyvatel. Máme rozsáhlou oblast pro bydlení, například sídliště. Významné oblasti pro poskytování služeb, jako jsou nákupní centra. Další klíčovou oblast tvoří pracovní příležitosti, zastoupené průmyslovými zónami a rovněž existuje potřeba pro sportovní aktivity, neboli místa se stadiony a krytými halami.
Pro správnou funkci všech těchto oblastí je nezbytné, aby byly efektivně propojeny cestní sítí. Vracíme se opět k mapě Frenštátu. K funkčnímu ekosystému zeleně také potřebujeme vzájemně propojené zelené plochy. V blízkosti centra se nachází hlavní plocha, a to Park Osvobození. Mimo tento park je ve městě i mnoho dalších menších ploch zeleně. V mapě jsou čitelná také zelená propojení, Jandovo stromořadí a liniová zeleň podél říček Lomná, Bystrá i Lubina. Nyní vidíme hlavní kostru ekosystému zeleně města. Význam Parku Osvobození je tedy z pohledu fungování zeleně a přírody ve městě zcela klíčový. Jedná se o největší plochu zeleně v centru města. Proto je nezbytné věnovat tomuto prostoru odpovídající péči. Současný stav parku není plně uspokojivý, a to jak z přírodního hlediska, tak i z hlediska pohodlí obyvatel. Proto město komunikuje s odborníky a připravuje projekt, jehož cílem je zajistit dlouhodobý rozvoj a plnohodnotnou funkci parku. Rozvoj zeleně v parku byl podroben detailnímu průzkumu s cílem zhodnotit stav zejména stromů. Pro tento účel byla provedena inventarizace dřevin, která poskytla komplexní hodnocení každého stromu v parku z hlediska jeho zdravotního stavu a celkového významu. Zjistili jsme, že některé dřeviny jsou v havarijním stavu, zatímco jiné jsou naopak velmi vitální. Díky tomuto průzkumu máme nyní možnost určit vhodnou péči pro každou dřevinu, aby zůstala v parku co nejdéle a v co nejlepším stavu, a to i s ohledem na bezpečný pobyt návštěvníků. Z hlediska dlouhodobého rozvoje je v parku patrná absence nové výsadby. Co to v praxi znamená? Většina dospělých stromů se blíží stádiu stárnutí a chybí zde generace takzvaných puberťáků, kteří mají brzy dospět. Návrh proto pracuje s adekvátní výsadbou dřevin v různých velikostech, abychom zajistili vyvážený ekosystém a dlouhodobou udržitelnost parku. Park slouží jako útočiště pro pestrou faunu, jejíž potřeby je třeba respektovat. Zvláště významný je výskyt netopírů, kteří vyžadují dostatek stromů pro úkryt v korunách a zároveň otevřené letové zóny bez stromů. Proto navrhovaná zeleň klade důraz na výsadbu nových dřevin s ohledem na udržení volných ploch pro let netopírů. V parku lze nalézt chráněného brouka páchníka hnědého, který ke svému životu potřebuje tlející dřevo. Proto jsou některé stromy v havarijním stavu ponechány jako provozně bezpečná torza, což znamená snížení kmenů do výšky asi 5 metrů místo jejich pokácení. Pro rozvoj a podporu hmyzu jsou z odkácených větví a kmenů vytvořena také přirozená broukoviště. Hmyz, zejména medonosný, je podpořen výsadbou pestré druhové skladby keřů, rostlin a kvetoucích luk, nabízející květy v průběhu celé sezóny. Naše iniciativa zaměřená na eliminaci světelného znečištění v parku přináší inovativní přístup k nočnímu osvětlení. Místo tradičního statického nasvícení jsme se rozhodli zavést postupné rozsvěcování světel podle pohybu osob. Díky tomu minimalizujeme negativní dopady na noční život v parku, zejména hmyzu. Integrujeme tak moderní technologie s ekologickým přístupem, abychom vytvořili prostředí, ve kterém se mohou lidé cítit bezpečně a kde je respektována i příroda. Rozšiřující se výstavbou je z naší krajiny odváděno stále větší množství vody.
Odvedená voda, která by jinak byla přirozeně vsakována, v krajině logicky chybí. Proto v návrhu pracujeme s budováním zpevněných ploch z materiálů, které vodě umožní přirozené zasakování. Propustný beton, propustná dlažba nebo zelená střecha jsou pro společnost ukázkou, jak by se měly zpevněné plochy budovat. Náš přístup neznamená odvádět vodu pryč, ale integrovat ji do parkového ekosystému. Při obnově stávajících chodníků se často využívá zúžení, aby při rekonstrukci nedošlo k narušení kořenového systému existujících stromů. U nových tras chodníků jsme při plánování kladli důraz na praktičnost a minimalizaci kácení či znehodnocení stávajících stromů. Vhodným příkladem je chodník, který je zčásti tvořen dřevěnou lávkou. Lávka je upevněna pouze na betonových patkách, což eliminuje potřebu dlouhých a hlubokých výkopů mezi stromy, které by mohly způsobit jejich poškození. Zároveň slouží k zajištění bezbariérové prostupnosti parkem. Je totiž umístěna v místech s výrazným terénním převýšením. V těchto místech by jinak byly nutné násypy s následkem kácení stromů. Celkově tak směřujeme k vytvoření chodníků, které respektují a chrání stromy a zároveň zajišťují pohodlný a bezbariérový přístup do parku pro všechny návštěvníky. Nejčastějším a nejpoužívanějším prostředkem k předání informací jsou informační panely, u kterých je naprosto klíčový způsob podání informací a také jejich vzhled. Proto jsme navrhli jednotný design panelů, který tvoří navigační systém parku a umožňuje umístění informací nejrůznějšími formami. Cílem je minimalizovat množství textu a netradičním způsobem vzbudit v návštěvníkovi zájem o vzdělání v daném tématu. I toto video podporuje edukaci a vysvětluje často jasné, ale někdy těžko vysvětlitelné souvislosti při obnově parku. Věděli jste, že je v parku památný strom, nebo že je park legislativně chráněn jako významný krajinný prvek? V rámci edukace se seznámíte nejen s ochranou přírody, ale s mnoha dalšími tématy, a to pod písmeny B, A a F. Park je totiž rozdělen do 4 částí. Ty jsou definovány právě tématy, které daná oblast nabízí. V oblasti B je již zmíněný výskyt brouka páchníka hnědého a proto jsou panely hnědé barvy věnovány broukům, biodiverzitě a hmyzu celkově. Oblast A s chráněným památným bukem je věnována arboristice, alejím a zelení. Zde se zaměřujeme na české i latinské názvy dřevin a péči o historické aleje. Proto je tato oblast definována zelenou barvou panelů. V oblasti F se věnujeme kultuře a historii Frenštátu. Právě v těchto místech je silná vazba k historickému pohřebišti. Čtvrtá část je označena 3 tečkami jako symbol věčného rozvoje, podobně jako u studentů, kterým je hlavně tato část parku uspůsobena vložením moderních technologií. Tato písmena tvoří dohromady slovo BAV, symbolizující důležitost respektu k přírodě a upozorňující na klimatickou změnu. I toto téma je součástí edukace a celý park nabízí citlivou rekonstrukcí ukázku, že lze vytvářet prostředí v souladu s přírodou. A na co se v novém parku můžeme těšit? Každá jeho část má svou dominantu, která je písmenem dané části označena. V
části B dominuje plnohodnotné zázemí parku, zahrnující multifunkční místnost, terasy pro odpočinek nebo kulturní akce, pitnou vodu a veřejné toalety. Nalezneme zde bludiště, broukoviště i fitness hřiště. V části A je navržena autobusová zastávka s informační funkcí, mnoho zajímavostí o historické Lipové aleji a způsobech, jak se o ní starat. V této části parku se můžeme také naučit poznávat snad všechny domácí dřeviny a dozvíme se, které keře jsou vhodné pro hmyz a ptactvo. Část F se zaměřuje na hlavní veřejné prostranství parku s vodním prvkem a mlhovištěm. Díky přesunu sochy zde vzniká prostorné prostranství, které je ale půdorysně menší než to původní. Tato část parku byla historicky také pohřebiště a proto je velmi citlivě stvárněna reminiscence této skutečnosti. Uprostřed centrální zpevněné plochy parku je totiž navržen vodní kříž. Jeho poloha je přesně v místech původní cestní sítě pohřebiště. Park je samozřejmě doplněn o mobiliář v podobě lavic, košů i osvětlení. To vše jednotně v materiálu beton, dřevo a kov. Prostor parku, který byl kdysi na okraji města, se postupně s našimi potřebami mění. Nyní jsme před příležitostí pro nový začátek parku, jehož rozvoj podporuje harmonický a udržitelný rozvoj města Frenštát. Ačkoliv technický stav není nyní optimální, park Osvobození zůstává klíčovým prvkem systému zeleně města. Oceňme jeho hodnotu a společně mu dejme potřebnou péči, aby mohl dále plnit roli zeleného srdce města. Park Osvobození, svoboda pro přírodu v srdci města. Já ještě první, než přijde vůbec diskuze k těm dotazům z vaší strany, nebo z naší strany, nebo třeba i z mé strany, já bych chtěl moc poděkovat projektantům za to, že se do toho pustili srdcem, že to nedělali jenom jako práci, že by si sedli k počítači a vyřešili to, dostali jsme zakázku, musíme nakreslit park. My jsme tady na tom spolupracovali doopravdy více než rok, bylo tam mnoho schůzek, zjišťovali jsme všechny údaje o historii toho parku, zjišťovali jsme možnosti a i financování toho parku, protože nebylo cílem tvořit nějaký projekt, který by nebyl ufinancovatelný. Ale to, co vám bylo představeno, tak to je i dotačně uznatelné, což znamená, že město má i finance na to, aby zajistilo realizaci toho parku. A za mě teda doopravdy obrovský dík za ten rok a půl skoro, co jsem ve funkci, tak jsem neměl možnost se seznámit s lepším projektem, než byl tady tento, protože byl tvořený doopravdy s nějakým duchem. Bylo to něco víc, než jenom škrkance na papíru, které jsou potřebné samozřejmě pro stavební povolení. Tak, a teď bych předal teda slovo vám s případnými dotazy. Já předám kolegyni mikrofon svůj, se kterým bude chodit, tak já vás poprosím, kdo zvedne ruku, dostane mikrofon a může se ptát. Promiňte, ale já mám ještě další povinnosti, chtěl bych poděkovat, líbilo se mi to a mám jenom jednu připomínku, když tam procházel ten svatý Martin, tak co nazvat to park svatého Martina, je to patron města, má to staletou tradici, park Osvobození, já vím, že každý si vybaví rok 1945, ale Frenštát byl zase 20 roků okupován. A já si myslím, že ten název Osvobození
už by neměl být. Je to můj názor. Já vám na to hned odpovím, pane Strnadel. Tak jak jsem říkal tady na začátku, ten park z největší osvobození, ten název z největší pravděpodobností nezůstane, ale my se o tom, jak se ten park bude jmenovat, teprve budeme bavit. My to chceme řešit s celou veřejností, vnímáme váš návrh, my určitě budeme oslovovat širokou veřejnost, odbornou veřejnost a budeme se ptát. Budeme se ptát, co bude úplně nejvhodnější pro ten park. My jsme se o tom taky bavili a ani nám nepřišel ten park osvobození, že by měl zůstat jako název. Ale nerozhodneme o tom my jako vedení města nebo rada nebo zastupitelé, ale chtěl bych, aby o tom rozhodla ta široká veřejnost a odborná veřejnost. Děkuji. Taky děkuji. A všem vám nám přeji dobrý příští rok. To je pěkný úvod. Pěkný úvod. Všichni nakonec skončíme taky. Mělo by to svítit zeleně? Dobrý den. Já vyjdu z té poslední věty, která zazněla v tom videu, kde se mluvilo o parku pro přírodu. Musím říct, že by mě napadlo asi x témat, kterým by se park ve městě mohl věnovat, ale v žádném případě bych to neviděl jako téma, které by mělo akcentovat ochranu přírody a přírodu jako takovou, jako samostatně. Protože předpokládám, že ta stavba určitě bude plnit všechny náležitosti, které ochrana přírody vyžaduje, stejně tak materiály. Takže za mě by to neměla být nějaká edukační zóna, nebo já nevím co. A znovu opakuji, to téma se u mě naprosto míjí. Nějaké bav. To určitě pro městský park ne. Co se týká toho, jak jste se tady zmiňovali o tom, že to byl původně Tvrdošíně, mluvíte o pohřebišti, ale to byl prosím hřbitov. Takže původně to byl hřbitov a mít tam nějaký prvek, který by nějakým způsobem silněji akcentoval to, že tam v zemi spočívá možná 10 000 obyvatel města, naprosto chybí. Nějaké pietní místo, které by připomínalo některé obyvatele, nebo kde by se lidé mohli sejít a připomenout si své předky, něco podobného, jako je na základech Světového obchodního centra v New Yorku nebo ve Washingtonu, památník vojáků padlých, samozřejmě v miniaturnějším měřítku. Takže to bych tam docela uvítal a stejně tak mi tam chybí připomínka kaple, která tam kdysi stála a která byla také součástí toho hřbitova. Vzhledem k tomu, že se tu mluví o přírodě a já nevím, že je hlavním nějakým nosným prvkem toho všeho, tak mě docela překvapilo to, že ten park je koncipován v přímkách, které příroda celkem si myslím moc nezná. Takže to se mi ty cestičky, které jakoby střelí a je vidět z jednoho konce na druhý, také moc nelíbí a podle mě ani nepřispívají k útulnosti celého toho prostoru. A mám také výhrady k té průběžné betonové zvíce, která slouží jako sedací prvek. To si myslím, že do parku ne tak zcela patří a mohlo by se to vyřešit jinak. Takže já celým tím návrhem moc nadšený nejsem, hlavně proto, že to téma podle mě bylo zvoleno, použiju mírnější výraz, za mě, mimo mísu. Děkuji. Já na to budu jenom krátce reagovat. To téma bylo zvoleno proto, Zdenku, aby jsme byli schopni to ufinancovat. Jo, a i ty chodníky. My jsme se bavili o tom, že chceme zachovat pietu toho místa, bylo to bývalý hřbitov, ať jsme přesnější. A tak, jak říkal pan architekt a projektanti,
Ty chodníky byly vedeny tam, kde teď jsou, tak aby nedošlo do toho zásahu, aby jsme doopravdy nevykopali nějaké ostatky, protože těch občanů města Frenštáda a okolních obcí je tam možná přes 28 tisíc. Ten hřbitov čítal 30 tisíc pohřbených osob a exhumovalo se cirka něco kolem 800. My jsme si ty data nechali vytáhnout díky Karlovi Míčkovi, který nám je sehnal, a Muzeu Novojičínska, kteří to všechno ještě v archivech mají. Ale cirka v roce 1960 frenštátské zastupitelstvo z toho hřbitova udělalo park. Udělalo z toho moderní park a už tehdy vlastně o tom se psalo v novinách, bylo to velmi diskutované, trvalo to skoro 4 roky. A my dneska revitalizujeme park, my se nevracíme k tomu, že z toho děláme hřbitov. A to, ta pieta tam samozřejmě je, ale je tam minimalistická, protože už kdysi z toho někdo udělal park. A to je to, co my jsme tady i s panem architektem probírali mnohokrát. Já ještě předám určitě slovo, jestli se k tomu chce nějak blíže vyjádřit, pokud jsem na něco zapomněl. Já rád. Děkuju moc za názor, protože ne každý návrh a ne každá myšlenka se líbí všem. Ono to tak je a já si cením toho, že jste to takto veřejně řekl. Já jsem si napsal pár bodů, co tam byly. Památník, že tam vlastně nějaká připomínka třeba osob významných nebo občanů, kteří tam leží, a že to bylo hřbitovné pohřebiště. Ten informační systém těch jednotlivých prvků, který jsme tam vlastně navrhovali a navrhli, tak pak na posledním nebo předposledním slajdu byl definovaný jakým asi naučnýma stezkama, tématama a podobně. A předmětem zpracování té dokumentace není to, co je konkrétně napsáno na těch panelech. A za mě práce s tou veřejností je důležitá i právě třeba v těchto tématech a získávání těch informací. Já si umím představit, že pokud opravdu více lidem bude připadat ta připomínka toho hřbitova, která tam je jako nedostatečná, že opravdu právě na těch panelech v oblasti toho F může vzniknout opravdu více informací a lépe popsaných k připomínce toho hřbitova. Ta kaple tam je i zanesená stále v katastrální mapě, ta její kresba tam je viditelná. My o ní víme a ve výsledku v těchto místech opět může stát, když to řeknu, ten informační černý panel, na kterém bude historická fotografie té kaple a na které bude, že v těchto místech to bylo. Je tam navržených v současné době okolo 40 takovýchto tabulí pro ty témata, a konkrétní náplň tedy není. Umím si představit, že by tam třeba byli vypsaní i konkrétní lidé, anebo množství a způsob zániku toho hřbitova. Takže to je za mě jakési posílení. A Světové centrum v New Yorku, dvě věže, pokud to tak mohu nazvat, tak já jsem tam teda osobně nikdy nebyl, slyšel jsem o tom a chystám se tam, že to je opravdu velkolepé. My tady v parku máme pomník připomínající ten hřbitov, který byl umístěný, a teďka, protože už je to nějakou dobu, co jsem ty podklady studoval na začátku, ale v nedávných letech, myslím v posledních 10 letech, tam ten pomník přibyl, říkám to správně? Nebo ta pamětní deska, ten kámen s tou deskou. Není to tak dlouho, co tam je, a ve výsledku my jsme jej umístili právě blíž k té reminiscenci toho hřbitova. Myslím si, že vůbec není v rozporu věcí, že pokud občané si vydefinují tu potřebu, tak klidně tam může vzniknout socha, památník, abstrakce nebo jiná deska. Že to určitě není v rozporu s tím konceptem, který tam je. A jak už říkal pan starosta, příroda opravdu netvoří přímé přímky. Řeka tvoří meandry, jsou tam organické tvary. S tím naprosto souzním. Na druhou stranu, tím, že jsme respektovali tu stávající cestní síť, ať opravdu do toho parku zasahujeme co nejméně, tak by nevypadalo jednotně, za mě by vypadalo poněkud i zvláštně, to, kdyby většina parku byla střížená vlastně v diagonálách a v liniích a z ničeho nic ta nová cestní síť by byla organická. Nicméně tuto připomínku zcela chápu a snažili jsme se ze strany od komunikace, ze strany zadní části zázemí parku a podobně ten organický tvar tam definovat právě ve výsadbě vícedruhových skladeb keřů, které ten organický tvar té skupiny keřů doplňují a ten tvar vlastně přírodně zutulňují. Já ale zcela chápu, že ne každý se může ztotožnit s tou myšlenkou BAF a s tou vlastně jednostranností a přímkou těch chodníků, což je naprosto přirozené. Ještě bych chtěl jenom poděkovat za tu připomínku. Snad se vám teďka odpověděl ze strany autora na ty připomínky. Jestli ještě kolegyně něco?
Dobré odpoledne. Já chci poděkovat, tak jak Drahoun jste nadal poděkoval za vaši práci. Já mám k tomu, navážu na kolegu, který sedí vedle mě. Když se zamyslím nad tou vaší filozofií, s kterou jste přistoupili k tomu projektu, tak to ve své podstatě považuji za správné z toho pohledu, že takto je třeba k tomu projektu přistoupit. Ať už je ta filozofie, ať jsou k tomu výhrady či nikoliv, ale ta základní nějaká myšlenka, z které vycházíte a která by měla tvořit ty jednotlivé části, se mi líbí, že to je vidět, že jste říkal, že vás ten projekt vtáhnul do sebe, tak je vidět, že jste tomu věnovali náležitou pozornost. Já jenom chci upřesnit tady, jak řekl kolega, připomenutí té kaple anebo dalších věcí, to je strašně citlivé území, protože od roku 1840 do roku 1960, 120 roků, tam našlo své poslední místo zhruba, je moc nechybí, do 30 tisíc občanů Frenštátu a Trhanovic. Z velmi malé části, když ten hřbitov zanikl a vznikl hřbitov Nohy, tak ty rodiny se postarali o exhumace a nové své místa pro své, ale strašná spousta je tam dole pořád. A to připomenutí těchto lidí, z nichž velká celá řada byli významní frenštátští umělci, politici a tak dál, si zaslouží to připomenutí nějaké, já nevím jaké. Od toho jste vy, abyste něco třeba navrhli a vymysleli, ale jsou tam vojáci z první světové války z celého Rakouska a Uherska, jsou tam letci z druhé světové války, je tam spousta nejrůznějších takovýchto osob, čili nějaký způsob připomenutí. Já vím, že to lze tam mít nějakou stěnu, kde budou jména a tak dál, ale lze to nějak vymyslet, podle mě. A tak to já tak jako směřuju k tomu, jestli je to místo, kde by měla být možnost pořádat nějaké kulturní akce, nebo grilování, nebo rozumíte, já jako on to starosta připomněl, my jsme o tom mluvili i v radě a tak dál, já prostě ten název Park osvobození, leda bych to filozoficky považoval za osvobození od našeho života na život věčný, to bych ještě tak chápal, ale ta historie těch kasáren, kde byli i němečtí okupanti, pak nás někdo osvobodil a pak se z něho stal okupant. Toto všechno je hluboce pod kůží frenštátských lidí, aspoň drtivé většiny. A ten park osvobození já beru jako pracovní název, tak to prostě takto. A jenom ještě jednu technickou takovou, a to je dotaz. Mně osobně, když jsem stavař, tak se mi líbí ta lomená rampa, která v tom místě má své opodstatnění a je to takové elegantně, bych řekl, řešení, ale na tom půdorysu jsem viděl, že kousek vedle je kolmice chodníková, kolmice k komunikaci hlavní. Jak tam je ten převis nebo přesah výškový řešen? Je tam schodiště, nebo to končí nějakou zítkou, nebo je to jenom, jestli mě rozumíte, na tom celkovém, ano, je to tam někde, ano, ne, u hlavní komunikace, tam. Jak tam je to řešeno? Tam je schodiště nebo jak to je? Protože tam je střed komunikací.
Zastávka ano, ale já myslím vedle. Tam není výškový rozdíl. Ale je tam možno v tom chodníku, z toho chodníku vejít do vozovky. Tak jenom, jo? No, to je detail, to já nechci tím zdržovat. No, tak já bych řekl, že... Já ten detail teďka přiblížím, jestli myslíme stejné místo. Mě by to zajímalo. My se bavíme o tomto místě. Ano, o tomto místě. To znamená, když se podíváme na panoráma toho parku, kde je, tak tady opravdu žádné velké výškové převýšení, které by porušovalo... Takže tam zůstane ten přechod, tak jak ano. To... Jo, tak to jsem měl na mysli. To jsem měl na mysli. Jo, v této části opravdu, když jsme řešili ty sklony a to řešil dopravák, přímo profesant, který se věděl dopravním... Jo, dobře, to mi stačí, to já jenom... Super. Já jsem si to nějak nemohl uvědomit, jo. No a jinak to, co říkám, já bych mohl mluvit dlouho, ale to jenom jsem chtěl připomenout, jak je to citlivá věc. Ale vy jste určitě tu informaci měli, takže jestli je prostor na to nějak reagovat nebo... Já budu rád reagovat ještě před panem starostou. My dva vlastně z Frenštátu nejsme a já se přiznám, že o Frenštátu rok a půl zpět jsem věděl jenom to, že je to město v Beskydech blízko Trojanovic a že je to vlastně hezké město, protože je v té přírodě, ale jinak jsem nevěděl nic. To sebou nese určitou nevýhodu, ale zároveň určitou výhodu. Ta výhoda se jmenuje, že nejsme zapojeni jakousi historií a jakousi provozní slepotou, protože spoustu lidí, já to teďka vztáhnu třeba na rodinnou zahradu, je zvyklých, že ten pozemek má nějak zaužívaný a když najednou přijde někdo zvenčí a ukáže úplně jiné řešení, tak tomu člověku vlastně může přijít dobré, ale nikdy by ho nenapadlo, protože už má provozní slepotu toho, jak ten prostor funguje. A tady my s kolegyní máme provozní slepotu té historie toho, že opravdu v nás není zakořeněná ta síla té historie a není to pro nás tak citlivé téma. Snažili jsme se tu reminiscenci a vlastně tu připomínku toho hřbitova tam udělat, ale veřejné projednání jsou za mě od toho a já se k tomu třeba osobně kloním, protože jsem pro veřejné projednání v průběhu zpracování i po zpracování a dokola, aby lidé, pokud opravdu, teď jste tady pánové vy dva, ale věřím tomu, že pokud tady bude opravdu silná skupina lidí, tak chtěl bych spíš motivovat vás, komunikujte s městem, protože na zpracování jakési připomínky tak významné městy, věci pro město, je pořád prostor a není to tak, že tato studie je jak kdyby takto daná, ale pokud ten názor občané si prosadí, tak, nebo já bych spíš prosil, prosaďte si ho, protože to je jedna z věcí, která vám k tomu území dělá ten vztah, takže za mě ano, pokud ta připomínka pro většinu lidí není dostatečná, tak pojďme pracovat na aktualizaci toho, aby dostatečně pietní byla. A jestli můžu za sebe jenom doplnit. Pro nás, my jsme pracovali s připomínkou toho hřbitova, jak v tom vodním prvku, to znamená, že se překresluje původní cestní síť do zpevněné plochy toho pomyslného náměstí a zároveň do těch informačních cedulí, že je možné tam jako jakýkoliv množství textu předat pomocí těch informačních cedulí. Pokud je toto nedostatečné, tak si klidně dovedu představit, že jako dodatek té dokumentace vznikne jakási třeba pracovní skupina, která i v návaznosti třeba na archiv nebo na informace konkrétní jména vlastně vytvoří jakýsi dokument, který je potřeba tam doplnit, co se týká těch informací. Když si třeba vemu, že by tam byly konkrétní jména, klidně tam může být třeba konkrétních 50-60 jmen, nějakých nebo připomínka důležitých lidí nebo těch, o kterých se to vůbec ví. A dovedu si představit, že se to tam objeví i třeba... ať už v nějakém prolisu nebo v nějakém prořezu, i opravdu konkrétní jména, a pořád je na to prostor to tam doplnit. A je potřeba prostě zvednout ten hlas a říct a vytvořit skupinu, která se tady tomu pověnuje a doplní to do toho. Myslím si, že to je pořád ještě otevřené. Ještě je panu starostovi mikrofon.
To nejde, nejde, dobře. Tak já mě vyzval Drahun, než odcházel, říkal, řekni taky něco, tak já teda taky něco řeknu. Já jsem teda Jirka Novotný, starosta obce Trojanovice, částečně tu vlastně na našich pozemcích. Já bych chtěl poděkovat v prvé řadě městu za to, že uspořádalo toto veřejné projednání a že vůbec se pustili do toho projektu, protože my jsme už s minulým vedením jsme několikrát říkali, pojďme to dát dohromady, pojďme něco udělat a až teď se něco udělalo. Myslím si, že je to dobré, že to vyvolalo tu diskuzi, kdy nejostřejší vnímám to, co říkal pan bývalý starosta Karel Míček, tu pietu je taky dobře, že to vyvolalo tuhle tu diskuzi a souhlasím tady s architekty, že je fajn, že si tam lidi projektují něco, co by jsme tam mohli mít a co by mohlo vzniknout jako platforma například na onlineu s těmi odkazy tak, aby vlastně ti lidé i krajané a podobně dohledali ty své předky, ale nemusí to být přímo tam, že? Protože to je asi není, je trošku možná zbytečné. Já jsem tomu moc rád. Vy jste odpověděli prakticky na všechno. Jsem rád, že jste uspořádali veřejné projednání. Jsem rád, že jste udělali to 15-minutové video. Abych pravdu řekl, když jste řekli 15 minut, tak jsem převrátil oči a říkal jsem si ještě 15 minut. Ale bylo to zajímavé. Jako fakt tam bylo shrnuté všechno. Já s váma maximálně souhlasím v tom, že dneska já ho taky tak vnímám jako člověk, který tam chodil hodně, dneska už tak často ne, jsem to vždycky vnímal jako spíše takovou bariéru, že to musím přejít a nic víc. Nebylo to místo pro život. Jestli tam vznikne, jestli to vznikne jako místo pro život, já jsem jenom pro. Pokud tam bude ta pieta, jsem pro to ještě víc a myslím si, že tu diskuzi o té pietě bychom mohli posunout ještě dál a uvědomit si, že vlastně to ten hřbitov nebyl jediný ve Frenštátě. Pohřbívalo se kolem horního kostela, dneska je to vlastně zabetonované, zaasfaltované a může to rozvinout tu diskuzi právě dál k tomu, aby jsme mysleli i na tato místa a obnovovali i tato místa. Mně se tam líbí i ten mobiliář, i ty cesty, i to, jak myslíte v rámci toho propustného betonu. Já jako jsem s tím maximálně spokojený a chtěl jsem to podpořit. Chtěl jsem to podpořit, přišel jsem tu s tím, že jsem byl takový, jako že nevím, možná lehce skeptický. Název nebudu komentovat, protože to se řeklo, že proběhne v tomto ohledu nějaká diskuze. To jako to nevím, takže to, ale za mě se odpovědělo prakticky téměř na všechno. A jde opravdu vidět, že je v tom obrovský kus práce a že v tomto srdce opravdu je, protože nejsou to fakt jenom čáry na papíře. Té práce tam vidím. A co bych ještě vyhodnotil, dobře to, že ta kulturní nebo ta část, kde chcete dělat nějaké ty akce, že je vlastně prakticky mimo ten původní hřbitov. Jak tam byly ty staré fotky, tak ono to tam bylo zúžené a je to vlastně v té mimo části. Takže řekl bych to takhle. Na to, že jste z Valmeza, tak jako dobrý. Děkujeme moc. Mockrát my Trojanovice teda taky, no. Dobré odpoledne, já bych... Jenom chviličku, já se omlouvám, já odpovím ještě panu starostovi, děkuju za to zhodnocení a děkuju za tu připomínku, protože to prostranství zde nemá sloužit k těm kulturním akcím, to prostranství ke kulturním akcím a případně třeba grilování, jak zaznělo a podobně, tak k tomu je určený tento prostor. Tady si právě umíme představit, že před sochou a u toho kříže může probíhat pieta, pokládání věnců a podobně, že to je takové shromaždiště a ne to místo pro pořádání kulturních akcí. To jenom doplňuji, zpětně jsem zapomněl. Děkuji za připomínku. A prosím o dotaz. Dobré odpoledne, já jsem se jenom chtěla zeptat, kam se mohou posílat připomínky, kde si tady toto mohou prohlédnout ti, co tady dneska třeba nebyli. Potom, kdo se bude o to starat, jestli bude nějaký správce potom toho parku, protože si dovedu představit, jak to tam bude vypadat. Bydlím naproti a vím, jak to tam vypadá teď. A trošku mi vadí, že tam je jenom Frenštát, protože město se jmenuje Frenštát pod Radhoštěm. Jinak těch připomínek by bylo víc, ale už nebudu zdržovat. Děkuji.
Ano, ta připomínka Frenštát pod Radhoštěm byla i z naší strany. My jsme čekali dneska na projednání, jaká bude reakce veřejnosti, když tam bude jenom to Frenštát. My jsme to tak trochu očekávali, ale chtěli jsme to cítit od vás, od veřejnosti. Potom, když jste se ptala na to, kdo to bude udržovat, určitě my, technické služby, město Frenštát, posilíme určitě správu zeleně, s tím jsme tady to právě i komunikovali už s architekty, proto byli na technických službách a řešili to. A my už dneska víme, že tam budou i náklady na udržitelnost toho parku. Minimálně 5 let, bude to cirka 5 milionů, takže my víme, že do toho budou muset téct další peníze, s tím se počítá a ty provozní finance na to město má, aby ten park mohl udržet životaschopný. A určitě pro nás bude levnější, když ho dlouhodobě budeme udržovat ten park, než ho neudržovat, jako je to teď, a teď ho dělat nový. Ty náklady cirka můžou vystoupat i na 40 milionů, samozřejmě na to dotace, ale když bychom nebrali ohled na dotaci, tak ta částka je enormní. Proto já pořád prosazuju to, aby jsme to udržovali průběžně a předcházeli tak tomu, aby jsme museli něco dělat úplně celé znova. Protože když jsem četl ten dokument z roku 1960, kdy se ti zastupitelé frenštáčtí o tom bavili, tak právě oni se bavili o tom, že z toho chcou udělat nový moderní park, který tady bude po stovky let. A bylo to rok 1960, dneska máme rok 2024 a my ten park musíme dělat znova. Tady se nebavíme, jestli chceme nebo nechceme, ale vzhledem k tomu stavu toho parku my už opravdu musíme. Jo, pardon, a připomínky. My zveřejníme na webu města, zveřejníme části té projektové dokumentace, zveřejníme tu studii, zveřejníme i to video, budeme to zveřejňovat i skrze sociální sítě. Bohužel zpravodaj vůli toho nemůžeme vydat, jako v jednom vydání to by bylo enormně drahé, takže doopravdy vše na webových stránkách města a na všech našich mediálních kanálech, jestli je to Facebook, jestli je to web, anebo jestli je to Instagram a jiné sociální sítě, které využíváme. Já se strašně moc omlouvám, já v 5 vás budu muset opustit, já vás tu nechám dál diskutovat, já se jenom teda s váma teď rozloučím, protože ta diskuze možná ještě bude trvat dlouho, mi totiž jede vlak a já bych ho nestihl. Jo, tak já se omlouvám, děkuju moc za všechny, co jste přišli i za ty vaše připomínky a já předávám zase mikrofon dál. A já ještě doplním k těm připomínkám, já si vážím toho a ta diskuze proběhla i na Facebooku, jestli budou nějaké podklady k dispozici. A já jsem proto, aby město vám podklady zpřístupnilo. My už tady před tím projednáním jsme se bavili, jakou formou, a pan starosta nastínil, že to bude formou nějaké žádosti, z jakého důvodu vlastně to má být a budou vydána konkrétní data. S tím, že to dlouhé video vysvětlující ty principy, tak to bude samozřejmě volně přístupné. Dobrý den, mně se ten návrh taky líbí moc. Líbí se mi jak pojetí toho mobiliáře, který je právě antivandal, myslím si, že to dlouho vydrží, i spojení vlastně toho mobiliáře jako opěrné zítky, že to vlastně využíváte, promítne se to potom v tom amfiteátru, který za mě je vhodně umístěný v návaznosti na ty školská zařízení. Takže to se mi líbí moc, stejně tak přístup vlastně z autobusových zastávek do toho parku, z té autobusové zastávky do toho parku, to si myslím, že je vyřešeno krásně. Mám takové jako drobné dotazy spíš, proč to tak bylo, protože jsem to poslouchala. Trošku možná podrobně, nevím, dělala jsem si hodně poznámek. Ty propustné plochy, proč třeba nebyly voleny mlatové? Já chápu, že třeba z hlediska údržby zimní, ale jestli to není jako vhodnější vzhledem k těm stromům? To je možná. A jak budou řešeny například obruby, jestli ta tráva nebude prorůstat potom z hlediska údržby? Je navržený propustný beton, který vlastně jeho obruba je vytvořena při výrobě toho chodníku, takže fyzicky tam pak nevidíte žádný další materiál. Ty chodníky jsou schválně částečně zúžené, aby při té stavbě nedocházelo k poškození těch ponechaných stromů. A proč není zvolený mlad? Protože my se nacházíme v parku, kde už teď je zhruba 300 stromů a vlastně on je v přístínění. A mlatové plochy v přístínění nefungují úplně ideálně. Oni se vlastně zanášejí, zarůstají mechem a jejich funkce není úplně stoprocentní. Pak se tam vytvářejí takové kaverny, různě tam špatně teče voda. A když to není úplně na 300% dobře založené, tak ten mlatový povrch nefunguje a postupně se zabahňuje, rozbahňuje a ta voda tam neprochází tak dobře jako tím propustným betonem. Pardon, já ještě doplním tu obrubu. Obruba je tvořená ocelovou pásovinou, to znamená, je to železný lem,
který je osazený před vylitím betonu a tento pak drží a zůstává tam jenom taková tenká linka. Potom úplně jsem nepochopila význam té, vlastně, co tady teď vidíte, ocelové pergoly. Nevím vlastně, k čemu tam je. Dovedu si představit, že by byla spíš pojmuta třeba jako právě ta kaple někde jinak, protože stínu tam bude za mě hodně, protože je tam docela dost stromů, takže úplně od téhle tržány jsem úplně s ní stotožněná. Stejně tak nevím, kde by zaznělo přesuny všech těch soch, jestli se vytvoří, jestli budou přesunuty právě do toho pietního místa, které tam jsou, tam je socha i Břetislava Bartoše, jestli se nepletu. Já budu mluvit k té pergole. Už tak si myslím, my jsme známí tím, že ty prezentace jsou dlouhé, docela podrobné a dneska jsme se to snažili zkrátit na minimum. Oproti tomu, jak to bývá dlouhé, se nám to povedlo, ale i tak za tu délku se omlouvám. Nicméně ten tvar té stínící konstrukce je ve své podstatě z půdorysu tvar netopířího křídla. A o téhle části jsme úplně nemluvili, ale i u autobusové zastávky, kde je teďka asfaltová plocha, která se ruší a začíná tam zeleň, tak je naopak záhon, který je opět vytvořen, jak kdyby vysázen, do tvaru netopířího křídla. A je tam jakási myšlenka toho, že chceme naučit hlavně děti, ale i veřejnost vnímat ten prostor, nejenom, že jdu parkem, ale jsou tam nějaké stromy a podobně, ale že všechno má nějaké tvary a nějaký význam a právě jedna z těch tabulí má upozorňovat na to, že opravdu v tomto parku je několik druhů netopírů a může tam být něco jako hledačka nebo soutěž, najdi, kolik netopířích křídel v různých materiálech si v parku jak kdyby nalezl. Tak to byla jakási vize jedné z těch her toho, jak se s tím prostorem dá pracovat. Samotný, když to řeknu, vzhled té stínící konstrukce, z našeho pohledu by měl mít zadání, že má mít půdorysně, respektive ve stínu, tvar netopířího křídla a ve chvíli, kdy opravdu tam bude sedět nějaká školka, budou si hrát v tom vodním prvku a podobně a bude opravdu parno, tak ta stínící konstrukce v té zpevněné ploše vytvoří nějakou část stínu, kde vlastně může být nějaké to zázemí. Ale jak přesně to bude vypadat, tak z naší strany požadavek stín, tvar netopířího křídla, ale i v rozpočtu nadále pracujeme s tím, že to má být spíše umělecký prvek a nedefinujeme mu úplně konkrétní vzhled. Takže tady bych poprosil, kdybyste tu vizualizaci toho z přístínku brali spíše jako inspirativní. U nás je to ještě konstrukce pro popínavé rostliny, takže bychom i tady chtěli jako kdyby navazovat a vlastně přímo na tu konstrukci nechat zarůst, ozelenit. A co se týká těch soch, tak k přesunu dochází u sochy na paměť dělnických synů. To je vlastně ta velká figurální socha, která je teď uprostřed té asfaltové plochy a ta se pouze posouvá po linii a bude vlastně ve stejném území, jenom se prostě posune na jih a dostane takové, řekla bych, důležitější místo, protože bude tvořit vizuální uzávěru toho náměstí. Je to takový point a měla by být doplněna okrasným záhonem. A potom největší přesun byl u toho památníku, což je vlastně kámen s pamětní deskou, který připomíná existenci toho hřbitova. A ten se nachází v severní části v současné době u takových dvou tisů. A ten jediný se přemísťuje v rámci toho parku a to právě na jih, kde bylo nejvíce těch hrobů. Ostatní sochy zůstávají na svých místech. Je to vlastně socha té dívky, která je za fasádou školy. Potom je to památník Břetislava Bartoše a potom je to poručíka Roškova. Jo, tak ty se vlastně k ním nějaké zpevněné plochy se nějak nově nebudujou nebo nějaké nové. Maximálně jsou akcentovány nějakým záhonem nebo výsadbou keřů, ale jako nepřemístují se. A pak poslední asi, chtěla jsem se zeptat, v tom videu se zmiňuje nějaký fitness hřiště, které úplně nevím, co tím bylo myšleno, jestli to byly myšleny ty trampolíny, které teda upřímně ten prostor okolo té školy, myslím, že by možná si zasloužil nějak jako víc péče, nevím, a víc jako rozvinout třeba pro ty potřeby, pro ty studenty za mě.
Tak v rámci těch fitness prvků, když se podívám na tu situaci, tak trampolíny jsou v této části, tady jsou vlastně ty solární lavičky a tady, pardon, to je situace inventarizace, já je ukážu, kde ten chodník je, tady je ten nový chodník s tou lávkou a podél toho chodníku s lávkou jsou umístěné tři prvky. Snažili jsme se opravdu najít prvky jak pro sportovce, tak pro studenty, tak pro seniory a jedná se o procvičování různých částí těla. Jedno je procvičování ramen, co jsme vybrali v tuto chvíli a do dokumentace zpracováváme, což jsou takové kruhy vlastně na procvičování lopatek a ramen. Druhá věc je za mě roky nepřekonaný prvek bradla, na kterých se dá opírat, sedět, cvičit, cvičit chůze, cvičit výmyk, cvičit nejrůznější věci. A třetím prvkem, a teď mám okno, už vím, to je prvek na chůzi, který je částečně herní a částečně fitness. Jsou to takové dvojice šlapadel, které se pohybují. To znamená, podél toho chodníku jsou tři herní prvky, u kterých jsme dbali na to, ať jsou spíše multigenerační. Jo, ještě k tomu nápisu taky si myslím, že by tam měl být French style pod rahoštěm a nevím, jestli by neměl být třeba i trošku popřemýšlet nad tím, jestli by nebylo vhodné ho orientovat opačně třeba, aby při průjezdu vlastně French style nebyl zrcadlově otočený. On při průjezdu je orientován správně. On je udělal, jo, já jsem z té vizualizace. On je zde? Jo, aha, já jsem. A cesta je zde. Jo, pardon. Ne, v pořádku. On je vlastně umístěný do místa, kde se nejvíc lidí bude dívat, protože budou sedět na té zítce, která jako nahrazuje svým způsobem mobiliář a nám tam vzniká jakoby rovná plocha a vy z té sedací zítky vidíte přímo ten nápis. Ano, je zkrácený. Protože jméno vašeho města je neskutečně dlouhé a my jsme dali momentálně přednost výsadbě stromů, ale určitě se nebráníme plnému názvu. Tak já tam vidím další dotaz. Dobrý den, jenom jeden dotaz k autobusové zastávce. Když na ní sedím na zastávce, podívám se doleva, vidím zeď s napisem A, nevidím přijíždějící autobus. Možná by ta zeď mohla být na pravé straně, protože z té strany fouká. Děkuji za tu připomínku. Myslím si, že tohle je řešitelné. Nápis A je tvořen v té betonové konstrukci. Jde spíš o tu zeď, než na ten nápis. Dobrá, já jenom tak dodefinuju. Výkrojem do betonu, kde je umístěno sklo a střed je pískovaný. To znamená, přes to Ačko jde vidět skrz. To by nám řešilo to, že člověk uvidí přijíždějící autobus. Co se týká toho foukání, byť jsme do parku často chodili, tak takové věci často uniknou. Já se přiznám, že jsem tam nebyl tolikrát, abych poznal, z které strany v této lokalitě fouká. A myslím si, že určitě je to řešitelné. Děkuji za ten podnět. No, já mám teďka mikrofon, tak ještě si dovolím, než si se někdo nehlásí. Já jsem chtěl říct jenom k těm trampolinám, nevím, nechtěl bych ty trampoliny udržovat v nějakém funkčním stavu, když budu myslet na to na pozdější dobu, ale chci jenom připomenout ještě, že to území se na posledních mapách, zemských mapách 200 roků starých, které jsme získali z muzea, jmenovalo Zahumny. To území se jmenovalo Zahumny, protože tenkrát to Zahumny opravdu bylo. Dneska zůstala tam záhuňská komunikace, ale dnešní koleje, které za Rakouska a Uherska se tam už nebylo nic nahoru, žádné sídliště, žádná škola, nic. Takže to bylo Zahumny, to chci říct. A jenom mě napadlo, když jsem poslouchal tu debatu kolem toho, pořád to pětní připomenutí těch bezmála 30 tisíc lidí, kteří tam z Trojanovic a z Frenštátu našli poslední místo. Zda by tam nemohla být třeba připomínka toho, že na novém hřbitově, který je nahoře, je místo, kde budou třeba ti nejvýznamnější občané města, to znamená v
té době fabrikanti a další, kteří postavili fabriky, zaměstnávali lidi a díky nímž je Frenštát možná docela prosperující město, připomenutí, ale taky spisovatelé a kunsthistorici a já nevím, a muzikanti a tak dál, kterých byla strašná spousta. Že by tam bylo třeba připomenutí významné osobnosti Frenštátu na Novém hřbitově, mají své místo, kde je jejich připomínka, jak už by byla stvárněna, nebo to by možná bylo řešením, než chápu, že tam není možné vypíchnout, já nevím, možná z tisícovky lidí, 30, kteří by tam někde byli a co ti ostatní, aby to nebylo nespravedlivé. Takže tam to směřuju, že by tam mohla být nějaká, kromě toho, že hřbitov a toto, co tam uvažujete s tím přemístěním, co je navrženo, takže by tam mohla být připomínka, že na hřbitově a to by zase město se muselo postarat, aby tam něco takového někdo, nějaký sochař nebo někdo, grafik nebo já nevím. To už je technikálie toho, jak. Ale že to připomenutí možná by bylo takové, než jenom, že tady byl hřbitov a významné osoby, které zde našly poslední spočinutí, jsou třeba připomenuty na dnešním hřbitově. To je... Já kvituju ten nápad, super, a ve výsledku teď už se rozvíjí ta diskuze toho, jakým způsobem tu připomínku řešit. A opravdu bych, já nevím, jestli mám to právo, ale možná asi mám, protože jsme svobodná země, bych rád vyzval, jako opravdu ty, na kterých to záleží, běžte na to město a udělejte nějakou tu skupinu. A pokud budete chtít, aby jsme tou součástí té skupiny byli, tak my tam rádi budeme a budeme řešit vložení ještě té připomínky do toho parku. Budeme se toho rádi účastnit. Můžu ještě? Já bych si dovolil uvést na pravou míru to jádro toho mého sdělení. Samozřejmě nemám na mysli to, aby se přehánělo to s tou pietou, ale myslím si, že to je docela jako nutné, aby to tam bylo. Kromě toho bych chtěl říct, že to nejde říct, že ty většina hrobů byla na jihu, nebo já nevím kde, protože to je hřbitov, kde ty hroby byly všude. Ono bylo obehnané zdí totiž ten hřbitov původně, že kolem dokola. Takže to je to k tomu. Ale já bych chtěl jako vypíchnout to, jak jsem s tím začal, že vy jste to pojmuli jako místo pro přírodu. Ale já znovu opakuji, v tom Frenštátě žijí lidé. To by mělo být pro lidi. A mě nenapadá, co by ty lidi tam jako přitahovalo, to, kromě tam toho amfiteátru nebo co to je, aby tam chodili. Jako mě původně napadlo, že by to mohlo být nějaké komunitní políčko někde, že? Aby tam lidé si třeba pěstovali nějaké, když by chtěli květiny nebo něco, nebo nějaké jiné aktivity, které s tou komunitou souvisejí. Že to by se mělo v prvé řadě akcentovat. Ta příroda jako nosné téma je podle mě laciné, tendenční a nemělo by to tak být pojmuto. Já teda jenom taky ještě zopakuju odpověď. Tady v tomhle je naprosto přirozené, že ty názory se liší. My máme opačný názor, akceptujeme, že ten názor takový je, nicméně prostor různými lidmi je vnímán různě. A ještě tam je dotaz nahoře. Děkuji. Dobré odpoledne. Já jsem měl spoustu otázek, ale vidět, že nenapadly jenom mě a už na ně tady padly odpovědi, takže je nebudu opakovat. Mám jenom tedy poslední dvě věci. Jedna se týká posléze údržby a správy toho parku. Trochu mě leká ta myšlenka, jak jsme nuceni zužovat šířky chodníků, abychom neohrozili ty stromy. Hlídáte si, aby nebo ta nová šířka chodníků byla dostatečně nosná pro vybavení technických služeb, i když máme jako menší vozidla, ale aby se nestalo, že většinu části by pak museli pracovníci technických služeb uklízet ručně. To by nám vzalo hodně kapacit. A druhá otázka. Návrh váš je extrémně moderní, má tam ty pevné, krásné lavičky a já pomalu, jako starší člověk, bych ocenil opěradle na těch lavičkách. Jo, v tom parku i staré, škaredé lavičky, v době, kdy jsem tam jezdil s kočárkem,
tak mi dobře posloužily na příjemné trávení času s miminkem v tomto prostoru. Bez toho opěradla je to trošku horší, ale nevím, jestli máte možnosti najít něco dostatečně pevného, vandalu vzdorného a přitom i pohodlného pro ty záda. Děkuju. Tak k tomu mobiliáři v podobě lavic odpovím, že my definujeme do dokumentace, která vzniká, ten typ toho mobiliáře. Nicméně máme různé cesty, jak prosadit z pohledu designu to, ať to dopadne z našeho pohledu co nejlépe, ale jedná se o projekt, který bude určitě veřejnou soutěží a jak to vlastně úplně ve výsledku dopadne, co daná realizační firma zvolí, tak někdy úplně ovlivnit nemůžeme. Na druhou stranu v té dokumentaci je pracováno s tím, že by to měl být mobiliář, na který je možné, nebo mobiliář v kombinaci v sadě, že tam mohou být lavice jak bez opěradel, tak lavice s opěradly. Na vizualizacích akorát máme použitý pouze jeden typ, nicméně v dokumentaci je s tím pracováno. Děkuju za tu připomínku. Ono k tomu podnětu ještě v tom dlouhém videu vybízelo to, že já té paní jedné jsem dal za záda tašku, že se opírá, že se nemá o co opřít, tak jsem si k tomu dotazu vlastně sám tak vybídl, ale je vidět, že jste dával pozor, děkuju moc. A ten druhý dotaz, ty videa, respektive to dlouhé video, prosím berte do jisté míry s nadsázkou, protože tam jsou vysvětlené principy a je tam pohled na park a vyběhnou tam čárky, že strom je výborný, strom je senescentní, strom je dospělý. Kdybychom tam udělali všechny čárky podle skutečnosti, tak tam nepřečtete vlastně nic. A berte to jako vysvětlení principu, ne že ten konkrétní strom na tom konkrétním videu je v takovém stavu. K tomu je samostatná podrobná situace. A totéž platí vlastně u svatého Martina, který ukazuje zúžení toho chodníku. To zúžení chodníku v praxi není jednostranné, ale ono je oboustranné a je v řádu 10-20 cm s tím, že opravdu náš dopravák to řešil tak, ať z pohledu vyvážení odpadu a podobně ta technika tam projede, ať ty minimální šířky jsou dodrženy. O co nám jde, když se buduje jakákoliv obruba, jakákoliv hrana té zpevněné plochy, tak se vlastně řeší výměna toho kufru, toho podloží. A v místech, kdy někdo buduje chodník ve stejné šíři, jako tam byl, tak ten bagrista většinou, ať se to té firmě dobře dělá, si ještě kousek přibere a podobně. Ale to už je prostor, kde za tu dobu, než ty chodníky vznikly, stihly ty dřeviny tím kořenovým systémem obnovovat a kde tady ty kořeny znova jsou. A proto to zúžení je minimální tak, aby ten výkop pro ten budoucí chodník byl v limitech toho stávajícího. A není to, kdyby nějak rapidní zúžení, je to pouze opravdu z důvodu toho, že chceme té stavbě vymezit, že tato obruba je kraj výkopu. A pokud potřebujete zhruba nějakých 10 cm ještě na tu pohodlnou instalaci těch ocelových obrub a podobně, tak to je ten důvod. Bohužel, ty stromy jsou... Možné to je, ale my to nechceme, protože víme, jak dopadají stromy, když se nedostatečně striktně chrání při stavební činnosti, protože na tu zeleň se většinou ty stavební firmy dívají jako nějakou přidruženou výrobu a v podstatě ji vůbec nevnímají. Takže i proto třeba máme nadefinovanou celkem striktně ochranu při stavební činnosti a je tam obrovské množství stromů, které budou chráněny. Ale nejenom tak, že se opláští kmen, ale opravdu, že se postaví oplocení tam, kde jsou kořeny. A tam bude zákaz vjezdu, zákaz skladování materiálu, zákaz vylívání chemikálií a všechny tady ty věci jsou tam nadefinované. Což je i jako kdyby záležitost, která vzešla právě z komunikace s AOPK a i v návaznosti na to, že to je významný krajinný prvek. Takže tady mají přednost stromy. No, my tam ty stromy nemáme vysázené jako naproti sobě, takže pokud by se trochu dodržel ten princip, který navrhuji, tak bychom možná pořešili podnět jiného stazatelů, že místo rovných cest, kdybychom vznikli takové... Těm cestám udělali ty, jak jste říkal, hezkým slovem organické. A já ještě, teď jak jste začal mluvit, tak jsem zapomněl, co jsem chtěl. Je možná jenom, ať opravdu odpovíme, mechanizace tam bez problému projede. Já ještě tři věty jsem slíbil, abych nezdržoval.
u těch chodníků, jo, a u těch kufrů předpokládaných pro to, aby byly plnohodnotné a měly svoji únosnost, je potřeba si uvědomit, že tam je moratorium na to, že hlouběji než půl metru se nesmí jít pod úroveň terénu kvůli hrobům, které tam pořád jsou. Všude, všude. To znamená, že na to je třeba dávat pozor. Jo? A to možná při nějakém rozšiřování nebo něčem, to by uzužování, ano. Otázka, aby tam mohla zajištět technika, to já nevím, no, ale na to je třeba dávat pozor. Já mám ještě jednu připomínku. Možná mě to napadlo, jak tady hovořili kolegové, by bylo dobré na začátku říct, jestli ten prostor do budoucna je otevřený pro nějaké změny nebo je uzavřený. A ne jak dlouho. Říct ano, to jsou zajímavé podněty, zajímavé aktivity, pojďme nezastavit projekt, ať to jede, a pojďme si říct ano, ten prostor je otevřený na tyto aktivity od spoda, které budou postupně vznikat a budou, aby vlastně se to, aby to místo se nekonzervovalo zbytečně. No, aby bylo třeba pod dohledem nějakých architektů, ale aby se vyvíjelo a aby nezůstalo vlastně tak, že se to jenom nějak udržuje a vlastně to končí. A dneska máme nějaké potřeby a za 20 let nebo za 30 let máme ty potřeby jiné. A nemyslím si, že tam musí být hnedka všechno, ale může se na začátku říct, hlejte se, začínáme s něčím, a budeme se posouvat. Dneska tam může být trampolíny, zítra tam může být něco naprosto jiného za 3 roky nebo za 5 let. Jenom bych jako to tam dal do nějakého úvodního memoranda, jestli to tak je nebo není. A je jedna připomínka a pak vlastně jedno, co jsme narazili na jednu chybku v tom videu, máte tam povolilo z nulu, špatné metry čtvereční. Já jsem si to taky dneska všiml. 28 000. Opravíme. A já budu reagovat, ale vnímám, že tam je dotaz. Ten projekt je v tuto chvíli chystán na jednu dotační výzvu, přičemž je zpracovávána dokumentace pro společné povolení stavby. Nemyslím si, že by bylo úplně nemožné, a z mého pohledu jsem otevřený tomu tady ty věci, jak kdyby ty změny zanést. A co jsme se bavili, tak nejsou tak zásadní, že by nešli udělat v dalším stupni. Pokud ten park má vznikat, a my máme informaci ze strany od města, že pro ně je vlastně klíčové k ufinancování toho projektu získání nějakého dotačního titulu, na který je to teďka připravované, tak souhlasím s tím, že ne zastavit projekt, ale pokračovat dál, ale v tuto chvíli je opravdu velmi podstatné, protože já teď nechci za město říkat nějaké termíny, ale já to všechno říkám vždycky otevřeně, tak doufám, že mě někdo neklepne, jak budu odcházet z kina, ale i samotné vyřízení tohoto typu dotace bude trvat minimálně půl roku. A až ve chvíli předpokládám, kdy město bude mít odsouhlasenou dotaci, tak se začne zpracovávat prováděcí projektová dokumentace, do které právě všechny tyto věci za mě bez problému mohou být zaneseny. I přesto, že nějaké schválení té dotace bylo. Co je pravda, tady ty změny, pokud to bude třeba nová socha nebo nějaký nový herní prvek, tak už nebudou moct být uznány dotačně, ale ten základ by byl, já už jdu do takových podrobností, ale nevnímám úplně to, že by ten prostor měl za 10 let nebo 5 let přinést další prvek a pak další prvek. Ne, že by to nešlo, ale nezávidím vlastně městu tu komunikaci v rámci té legislativy, protože opravdu ke každému zásahu, který vyžaduje stavební povolení, což třeba už i ta trampolína s nějakým základem a podobně je, a změna těch věcí vyžaduje stanovisko třeba kraje z pohledu toho významného krajinného prvku chráněného. Takže ta legislativa tam není úplně jednoduchá, ale říkám, do té prováděcí dokumentace, pokud se občané aktivují, tak ty změny podle mě bez problému propsat jdou. Toto ale asi bude komunikovat hlavně město. My budeme potom poslouchat zejména pokyny města a pokud budeme přizváni na ty veřejné další projednání nebo k těm připomínkám, tak za to budeme rádi. Já jsem říkal, že to tak má být. A jenom říkám, že by bylo dobré na začátku říct, jestli to
otevřít mikrofon, já pak neslyším. Nebo jestli to ještě bude třeba otevřené, že tam budou za 10, 15, 20 let sedět nějaké změny a bude se to vyvíjet. Já neříkám, že jedna z těch cest, ani která z těch cest je dobrá, ale bylo by dobré si to říct. Já doplním, to není smyslem toho, že to tady rozdívá, není do toho házet vidle. Jasně. Víme, že to není jednoduché stavební řízení a tak dá povolovat, to je to všechno. Ale to, co se ptám, to je legitimní. A já ještě jednu... Tam nemáme vůbec. Já se omlouvám, jenom odpovím, kolegyně bude mluvit o té etapizaci, ale jenom řeknu, že pokud ta dotace vyjde, tak 5 let to území je fixované, tam nejde. V tom videu máte chybu, taky kromě toho, co tady řekl, že Frenštát není mezi Lomnou a Bystrou, ale mezi Lomnou a Lubinou, a vy tam zmiňujete Bystré jako řeku. Rozumíme si. V tom videu potom, co se nám tady předvěděl. Tam máme Lubinu, Lomnou i Bystrou. Lubina tam nebyla? Byla tam hlavně Lubina, Lomna a na boku přibyla pak ta Bystrá potůček. Možná ale nahoře, tak tam se to nejmenší. To je nejmenší, ale jsou tam všechny tři. Dobře. Tomáš Míček, dobrý den. Prosím vás, chtěl bych předně poděkovat za krásnou prezentaci a za revitalizaci parku. Můj dotaz zní, jestli například velice krásný vodní prvek byl konzultován s technickými službami a jestli budou technické služby schopné udržovat tento vodní prvek třeba v provozu několik let. V současné době technický prvek, vodní prvek nebyl konzultován s technickými službami. A technologie tohoto prvku je už v tuto chvíli vymyšlená, byť by nemusela být v tom stupni, ve kterém je. Zkusím zjednodušeně popsat. Pokud teda vás to zajímá, tak ten vodní kříž je z nerezové oceli vyrobená taková vlastně vanička, která je hluboká pouze 2 cm, široká 30 cm a je to prvek, který vlastně je bezbariérový, že tam můžete chodit, přejíždět cokoliv, je tam minimální hladina vody a to, aby ta voda tam skutečně byla a fungovalo to, tak ona musí nějakým způsobem cirkulovat. To znamená, v této části je ten kříž a v této části je technologie toho prvku. Jedná se o jakousi akumulační nádobu, která vlastně rotuje tu vodu. Do té akumulační nádoby v případě horka nebo vyčvachtání, že tam děti skáčou a podobně, protože je to i takový herní prvek do jisté míry, tak je automatický systém dopouštění vody. A celý ten systém vlastně je z té technologie, která je mimo ten vodní prvek. A na dvou místech toho kříže je přívod vody, na dvou místech toho kříže je odvod vody. V tom odvodu vody vlastně je taková šachtička, která je jako čistící kus. A na všech těch 4 šachtách i přívodu i odvodu jsou takzvané odvodňovací zimní vlastně výpustě. A údržba toho prvku je tedy taková, že technologie dovádí vodu a cirkuluje vodu, která je samostatně v šachtě a projektuje ji a projektovala ji společnost, která se vlastně věnuje jenom projektování vodních prvků ve veřejném prostoru. Tak tam vlastně budu věřit odborníkům, protože já opravdu na tohle odborník nejsem. A když jsme mysleli na tu praktičnost, tak bude nutné vynášení a vyvážení těch vlastně šachet, těch košů, kde se bude objevovat ta nečistota, které jsou dimenzovány dostatečně velice na to, aby vlastně to bylo realizovatelné. Je to jenom na takovou vlastně bezpečnostní kličku stejně jako koš. A druhá věc, která je, tak ty vypouštěcí části, když vlastně se otevřou v době ukončení sezóny, tak ten prvek přes zimu zůstává vypuštěný spádově, není to ani výtlakem vody a tím pádem v zimě je bezúdržbový z mého pohledu. Já se jenom zeptám, je tady pan Boháč z technických služeb? Já jsem ho neviděl osobně, ale mnohokrát jsem se s ním bavil, tak jenom mě zajímalo, jestli tady, ne, že bych mu chtěl poděkovat za spoustu pomoci. Nicméně já poděkuji, že jste přišli a že jste si nás vyslechli a obětovali jste svůj volný čas. Moc děkujeme.